vás tady vítám na další pátečnické přednášce. Vidím tady zase nové tváře, které jsem tady některé možná ještě neviděla, tak chcete být zařazeni do našeho pátečnického rozesílače, tak nám dejte e-mailovou adresu a my vám budeme posílat pozvánku každý týden vždycky na novou přednášku, abyste o nic nepřišli. Zároveň nás najdete na Facebooku ve skupině Pátečníci a na stránce Pátečníci, případně pod Jesipem. A většinou tady o teorii her mluví pan docent Valenčík a já jsem ráda, že tentokrát to budeme mít zase z trošku jiného pohledu. Takže dneska tady přijítám Aleše Kuběnu z Ústavu teorie informace a automatizace, který se věnuje spoustě různých věcí, nejen teorie her, ale i různým statistickým metodám, biologii a dalším věcem. A on vám dneska bude povídat o takzvané reverzní teorie her, nebo jak se to nazval, pro pátečníky. A teď už nebudu zdržovat a předávám slovo Alešovi. Děkuji, že jsi přišel. Tak, vážené slyšné dámy, vážení vědění lační pánové, jsem rád, že jste tady přišli a děkuji. Jsem poctěn jak účastí, takže jsem byl pozván na tuhle velice netradiční a zřejmě zatím jako neokecanou, aspoň v Čechách, přednášku, že jsem si mohl dokonce zvolit tohle téma. O čem to bude? O reverzní teorii her. Trošku jsem psal do anotace, trošku jsem napsal na svůj Facebook, o čem ta přednáška má být. Název je samozřejmě senzační, ale skutečně tam budu řešit peníze, které nikdo nechtěl, a obchod s lidskými orgány se budu řešit taky. Jako jedno z řešení tohoto, jako jedno nebo jako dvě respektive řešení, které nabízí nebo nenabízí reverzní teorie her. Jak se to vezme? Stručně jenom řeknu, jak ta strukturu přednášky, tak nějakým způsobem, tak v první části se budu zabat skutečně těma penězma, které nikdo nechtěl, a jak to s nima dopadlo, řeknu zápětí, o které peníze šlo a jak nikdo nechtěl, jak to s nima dopadlo nebo nedopadlo. A bude to hlavně o hlasování. O tom, jak prostě lidi přinutit, aby hlasovali poctivě, tak jak jako předníme veřejně a skutečně tak, jak chtějí, aby to nemanipulovali. Tam jsou výsledky negativní a spousta negativních výsledků jim vlastně začalo, jenomže pak se ukázalo, že klidně jako můžou být velice dobré i pozitivní výsledky. Druhá část bude zaměřena na to, o co vlastně jde, jako co je problém. Ta se bude zabrat právě tím Hurvitzem, nebo začne inspirovaná tím Hurvitzem, který řešil, prostě zkusil řešit vědecky tu otázku, jestli to jako lepší to centrální plánování, které zajistí všem to, co centrálně vidí, že potřebují, anebo je asi lepší jako ten kapitalismus hrubý, který takový ten kapitalismus zcela volné soutěže, bez jakýkoliv regulací. No, zpráva je, že jako není dobrý ani jedno, jako k tomu ideálu, o kterém mluvíme, nevede ani jedno, ale a nemá k ním blízko. Ale pokud máme od optima, tak je skutečně jako ku podivu blíž tomu malému plánování. Třetí část pak ukáže konkrétně jako několik řešení, až ta část se bude zabývat jako ještě speciálně tím řešení a speciálně tím obchodem s lidskými orgány. Tak, jak to bylo s těma penězma? Ne, začnu ještě úlohou na začátek, jo, jako aby se rozcvičili mozek. Máme tady síť. Cílem je navrhnout, máme tady síť, úplně to je jednoduchá úloha, respektive já dám dvě úlohy, jako oni jsou jedno, to je jednoduchý, tak dám dvakrát. Jo. Máme tady síť, každá hrana má nějakou cenu, prostě nějaký náklady a my se snažíme vybudovat co nejlacinější třeba železnici z A do F. Protože nám inverzně nevím. Tak, kudy by asi tak vedla? Nejlacinější železnice z A do F. Takže AC 5 a 8, 5, 5, pak do Dčka 6, 7, 8, 9. To není problém obchodního cestujícího, to je problém nejkratší cesty. Problém obchodního cestujícího je, kdyby musel projet všechno, než to tady jenom se prostě dostat. Já myslím, že 9. Vy jste říkal 9, 5, AC, CD, DF je myslím za 9, je tam ještě jedna za 9. Asi to je ono, no. Takže jako myslím si, že jsme skutečně našli nejlacinější cestu, je to jako celkem jednoduché, jo, 3, 4, 5, 8, 9, takže asi jo, akorát bylo jiné řešení. Quiz, stejnej, najít nejlacinější cestu z A, tentokrát do, ano, zase do F. No. Jo. Co se vlastně chce, jako, najednou? Co se prostě jako po vás chci, jako řeknu vám první přednášky, co se vlastně po vás chce, jako, že to ku podivu je korektní úloha, akorát trošku jiného typu, než prostě jako než diskrův algoritmus, nebo ten, co se asi víc používá, je myslím Ford-Bellmanův algoritmus, tady jako běžně používáme. Jo, ale řeknu, ale dostaneme se k tomu až po těch penězích, ve druhé části, no možná třetí přednášky.
co se vlastně tady chce a jak se to řeší. Kupodivu řešitelné, jakým způsobem je. Tak ty peníze, které nikdo nechtěl, ale bohužel se strašně špatně odmítali, a téměř nešlo odmítnout, naposledy, když se podařilo odmítnout, jsou tyhle. Na počátku někdy na počátku roce 2015 hrozilo, nebo zpětně předtím hrozilo, že v počátku roku 2015 se poslancům, nenažrancům jedněm, najednou skokově zvýší platy o 22%. Jo, jako berou tolik peněz, houby dělají, člověk pracující dře, aby si tolik vydělal, a oni najednou si ještě o čtvrtinu zvýší platy. Ono to nebylo úplně nefér, jo? Jako zase nefér je obviňovat nějaké nažranosti z tohoto hlediska, byl to samozřejmě vtip, protože vlastně oni se měli zvýšit jenom proto, že vlastně dlouhou dobu se jim nezvyšovali, že jak byla krize, tak jim platy zamrzly a prostě skončila, měla se jim vlastně srovnat, takhle to ostatně formuloval i Kalousek, že prostě je to spravedlivé a že prostě jako si možná platy sníží a možná ne, jo, a ani se nebudu vracet, že je ušetřený. Nicméně, přece jenom jsou to voličům, kteří se zpamatovali, skrze špatně prodává. Jo. A jak s tím? Jak na to? No, pokud by se zachoval status quo, tak skutečně ty platy vzrostou o 22%. Takže jako bylo nutné nějakým způsobem odhlasovat, přesně podle parlamentní procedur v souladu s zákonem, aby to prošlo ústavním soudem a podobně, to, že se ty platy zvýší o míň, případně se nezvýší vůbec. A to se ukázalo jako nepřekonatelný problém. Tak jako člověk by se řekl, který nemá rád ty poslance, že prostě se koukne, jak kdo hlasoval a kdo prostě ukázal jako nějakou mimořádnou nenažranost, ať už kvůli půjčkám, nebo kvůli sponzorům, nebo kvůli něčemu jinému, tak to prostě příště nebude volit. Jenomže to je zádrhel. Jo? Jako, dohodne se nějaké kompromisní řešení, zvýšíme o 11%. Najednou se prostě jako pan spravedlivý a pan zásadový zvednou a 11%? Co si myslíte? Teď to je prostě víc než je minimální plat? Koliká by se... Ne, 11% nebude, maximálně 5%. Zvedne se důležitě následovější. Cože? 5%? 3, víc ne. Jo. A 0%, jako, nebo když se to blíží těm 0%, tak se to vůbec zastaví. Buď se bude platy snižovat, což jako se nepovedlo, ale takový třeba Andrej Babiš, nebo obecně byli lidi vynalézaví, že teda 0% a nikdy nezvyšovat, 0% a nějaký a zřízení nějaké instituce, která hlídá poslanecké platy, 0% a zavedení nějakého pravidla, které funguje v Americe nebo Británii. Británie je ta instituce, Americe zase, že vlastně hlasuje vždycky ten zákonný sbor hlasuje o příštích platech, jo, o příštím, čili vlastně ne pro sebe. Jo, čili vlastně čím byl to zásadovější, jenomže to zásadovost vedla k tomu, že se to jako málo dohlasovalo, protože samozřejmě nikdo se nemohl domluvit, každý přišel s ještě extrémnějším požadavkem a pro nějaký jako žádný návrh se nebylo schopný získat prostě to, co bylo potřeba zákona. Takže veliká smůla, prostě všichni lidi byli takoví, my jsme byli zásadoví a oni nám to neuznali, oni nám neschválili 0%, takže smůla, no, jako díky nažadnosti ostatních bylo 22%. No to nakonec dopadlo, jo, ale jako v době, když jsem to našel, tak poprvé. Tohle je znovy a tak dál. No, co my vlastně chceme, jako voliči teda, my chceme, aby jsme skutečně jako viděli nějakým způsobem, kdo tu dohodu jakoukoliv blokuje, prostě protože chtěl to zvýšení. No, jako třeba Kalousek, on jako neblokoval, jo. On řekl poctivě Kalousek, že prostě je to 22% zasloužené, vysvětlil tu křivku, oni zase neberou tak strašný platy, ti poslanci, oproti jiným zemím. A kdo tu dohodu blokuje prostě proto, že se tváří spravedlivě, ale chtěl by taky zablokovat, jo. A kdo opravdu by rád jako ušetřil voličům peníze. No, čili vlastně poptáváme nějaký hlasovací systém, který by nešel manipulovat. No, ono se řekne nemanipulovaný hlasovací systém, tak zatím jako nějaký hlasovací systém. Co bychom chtěli hlasovacího systému? Hlasovací systém je prostě nějaký pravidlo, které buď z preferencí hlasujících jako vybere konečné pořadí variant. Máme nějaké varianty, dejme tomu ať už konečné molekulární množství, to je v zásadě fuk, o kolik procent zvýšíme platy, jako necháme to na těch 22, zvýšíme o 18, ne, o 10, o 14 a tak dál. Každý tam napíše své preference, tak jako já bych nejradši to nechal na 10%, ale jsem ochoten snížit se i zmíň, ale v žádném případě víc a tak dál a tak dál. Hodí se do krabičky, zamotá se kličkou, počítač se spočítá a vyhodí se výsledek. Případně preference hlasujících a vybere se jedna varianta. To jsou jako dvě možnosti, co vlastně můžeme chtít po hlasovacím systému. A chceme nějaké vhodné vlastnosti, aby to nějak fungovalo. Jo, nejenom, aby to vytáhlo úplně nějaké jako house numero z toho, ale aby to mělo smysl, aby to tak jako trošku odráželo vůli těch lidí, kteří hlasují, ať už jsou to voliči, poslanci, nebo kdokoliv jiný, kdo prostě cokoliv, o čemkoliv hlasuje. Nějaké vhodné vlastnosti, aby to mělo smysl. Jo, nemá cenu prostě hlasovat, dohadovat se a pak si hodit kostku a říct, že to bude 6% to zvýšení, tak jako to je ničemu takový systém. Tak jaké bychom chtěli vlastnosti potom? Tak, takový jako první
důležitá vlastnost, nebo jako taková první formulovaná formula Concordat, Concordatovo pravidlo, které trošičku odpovídá, pokud by fungovalo, ono nefunguje, tomu, čemu říká strana svobody občanů lidové veto. Jo? Jinými slovy, když je proti něčemu nadpoloviční většina, tak se to zruší. Případně, když je proti něčemu nadpoloviční většina a má konkrétní, nadpoloviční většina se zhodne na konkrétní alternativní variantě. Tak, jako ta varianta, která je prostě pro tu nadpoloviční většinu horší, tak se zruší. Tady je to, když se, tady je to, že když nadpoloviční většina prostě preferuje A před B, tak by mělo být A před B. U konci, tak jako logiku to má. Případně, když nadpoloviční většina preferuje A před B, tak by to Bčko nemělo vyhrát. I tohle jednoduché pravidlo se ukázalo neschůdným v hlasovacím paradoxu. Jo, jako máme volby, v neznámé zemi, není to Česká republika, protože tam 10 milionů voličů, máme 3 prezidentské kandidáty a australský systém, jo, nebo nějaký systém. Každý napíše preference, v jakém by ty kandidáty chtěl. JS, JF, KS a MZ. 3 333 333 volilo pořadí JS, KF, Z, 3 333 333 KS, MZ, JF a 3 333 333 4 MZ, JF, KS. No, tak jako jeden by se myslel, že teda jako vyhrál MZ, jo, dobře, OK. Uvedeme ho s velkou slávou na hrad, fanfáry hrají, Janáček, symfonieta a tak dál. A v zápětí se ozve někdo a vyvolá lidové veto. Tohodle prezidenta nechceme. Nejen, že tohle prezidenta nechceme a že dvě třetiny jsou proti, téměř dvě třetiny jsou proti němu, ale jako většina. Jo, jako když je víc než dvě varianty, tak to je jasné, že nadpoloviční většina, že jako nemusí být uspokojená poloviční většina. Ale to lidové veto bude vyvoláno na základě toho, že KS je lepší než MZ. Jo? Na tom se shodnou dvě třetiny občanů. Jo? Tady je KS před MZ a KS před MZ. Čili to nebude, prostě my to nechceme, my chceme něco jiného, ale my chceme konkrétní řešení místo toho. A budou proto dvě třetiny. Jo? Hlasovací paradox. No, samozřejmě takhle úplně stejně to dopadne, ať už jako ustanovíme prezidentem kohokoliv tady v tomto případě. Ona hlasovací paradox je věc známá, ale není to jako jenom psychologická nebo jako říčka nebo záležitost. Ono to je dokonce, kdybych je netapnil doma, tak vám ty kostky dal, takže vám je nakreslím. Ono to je dokonce má prostě fyzickou reprezentaci, hlasovací paradox. Takové jako hezká vychytávka na Kafky. Máte spravedlivé kostky, takhle očíslované. Řeknete kolegovi, no, budeme hrát větší, bere, ty si vyber tu nejlepší kostku, já jsem mu druhou nejlepší a bereme. Jak to funguje? No. Funguje to tak, že nad modrou vyhrává červená spravedlnosti dvě třetiny, nad červenou zelená spravedlnosti dvě třetiny, nad zelenou žlutá dvě třetiny a na žlutou modrá. Čili když on, je to v podstatě kámenušký papír, vyber si nejlepší variantu, oká trošku vychytanější, ale víc pravděpodobnostní. Takže vlastně evidentně jako fyzická reprezentace, že prostě není nejlepší řešení, že prostě i pravděpodobnostně stále vždycky najdeme tu dvoutřetinovou většinu. No. Tak, a teď ty špatné zprávy, nebo ještě něco o různých volebních mechanismech. Jaký způsob vyhodnotit volby? Tak, o které jsem mluvil, takový úplně nejznámější, nejjednodušší je, každý volič má jeden hlas, je to, a pro co hlasuje absolutní většina, tak to je vybráno, tečka, tato varianta. Jo, jako, asi vidíme, že to jako moc dobře nefunguje, že to je zmanipulovatelné. Typicky volby ve Spojených státech amerických, kde prostě hlasují pro ty prezidenta, úplně přesně to nefunguje, ale zhruba tam jsou, je ten systém volitelů, nemá každý stejnou váhu z těch hlasů díky tomu systému volitelů. Vidíme, že jako zdaleka to nemusí dopadnout jako optimálně společensky, ani mezi lidmi, kteří vědí, co chtějí. Protože samozřejmě, když prostě hodně levicových kandidátů, jeden pravicový, tak vyhraje ten pravicový, i když vlastně levice má většinu, prostě se rozbijou. Jako, no, to je trošku jako možná síla té parlamentní demokracie, že ty, kde se jako předhání v tom, kdo bude levicovější nebo pravicovější, tak odpadají. Jiný příklad jsou dvoukolové volby, které jsou taky zmanipulovatelné ovšem. Jo, tady jsou většinový systém zmanipulovatelné tím, že tam cpeme rádu přátelné kandidáty a přesvědčení kandidatuře, aby odebrali vlastně někomu jinému, což jako oni se rádi nechají. Dvoukolové volby jdou taky zmanipulovat, v podstatě stejně, akorát, že druhého kola, nebo dokonce, že prostě, když vím, že můj kandidát nemá šanci v druhém kole proti druhému, proti nějakému jinému kandidátovi, tak schválně tam protlačí nějakého extrémně nepřátelného, jo, třeba Konvičku, nebo já nevím, Marie Le Penou, nebo tak, abych viděl, že prostě všichni budou hlasovat proti němu. Pak si budou umýt ruce, jako v té Francii. Tak prostě budeme volit, jako dohodneme se, budeme volit schválně extrémně nepřátelného kandidáta. Snažíme se, aby neměl 50% trošku, aby to jako nevěděl hned, ale aby se dostal do druhého kola, aby prostě ten můj jako už pak jednoznačně vyhrál. Dvoukolové volby. Eliminační volby Austrálie,
dáme v každém kole vyřadíme toho nejméně přijatelného, nejhoršího, až se dohráme k jednomu. Dá se to dělat najednou, že každý napíše to pořadí a pak se to osekává podle toho, jak to má hlasovat vždycky, nemusí se po každé chodit k volbám do kolečka. Párové eliminace, to je vždycky, že se vybírá ze dvou variant. Vezmu se dvě varianty, hlasuje se pro, proti, jedna vypadne, vezmu se další dvě. To se dá manipulovat tahle verze vlastně v podstatě to probíhá v parlamentu. Buď se hlasuje pro nebo proti návrhu, anebo se případně některých vybírá mezi dvěma návrhy. Pardon? Říkáte, že ty různé systémy se dají zmanipulovat. Co tím konkrétně myslíte, jak vypadají nezmanipulované volby? Já to v zápěti řeknu, jak by to jako poptávka byla, zhruba řečeno, jako to je individuální. V podstatě v té, jako taková, jako ono se dá formovat různými způsoby. Například, aby vlastně informace o tom, jak hlasují ostatní, pro mě neměla cenu. Aby to jako nebylo, jo, já vidím, jak hlasují ostatní a tomu přizpůsobím, nedám to v tom pořadí, ale přizpůsobím to tomu a když budu hlasovat jako poslední, viděl jsem, jak ten stav vypadá, tak aby to vlastně nemohl, abych to nemohl ovlnit. Nebo aby abych tam jako prostě šmedlání kandidátů, on existují přesné formulace, zatím jenom to formuluju takhle, že prostě ta formulace konkrétní je požadavek nějaký pravdivosti, že každý člověk dává toho kandidáta, kterého má nejoblíbenějšího, nebo v tom pořadí, které jsou pro ně přijatelné, jo, a že to se vyplatí, jo, takhle. Já to pak ještě formuluju, až budu mluvit o GPSTVATI jako přesně, jo, ale zhruba řečeno, jo. Jo, že nebudu přesvědčovat, že prostě nebudu ničit. Jo, já neříkám, že jsou volby špatný, já jenom to používám tomuto. Jiný příklad je kumulativní hlasování, kam patří i to. No, jako třeba, když máte tohle, když máte ten předchozí hlasovací rozvrh, jako jde o to, že s těma volbama může šibnout někdo, kdo buď má ty informace o tom, jak jsou ty lepší než ostatní, jak jsou ty hlasy rozvržené, tak může jako s nimi dost dobře šibovat a že přesvědčí nějakou jako relativně menší partičku, ať volí tak či onak, anebo když někdo třeba může manipulovat s tím hlasovacím rozvrhem, jak konkrétně jakým pořadí dává proti sobě ty návrhy a vyřazuje je, což jako kvůli tomu jsou věčné rvačky v všech parlamentech, jo, jako, že se dávají, jako, že mám prostě nejlepší a druhý nejlepší, dají se mi první, kde jsou třeba já hlasuju pro nejlepší a on skutečně vyhraje, ale zápětí v další kole ho vyřadí vůči nějakému, který úplně nesnáším, jo, například. A pak jako, jo, pak jako já jsem navrhl poslední, ne, já jsem navrhl poslední a tak dále, jsou kolem toho zmatky. Jo, to je jako příklad, jako těch možností je hodně. Ale v zásadě se ty poptávky pak jako v zápětí formuluju. Kumulativní hlasování to je, že máme víc hlasů a nějak různě rozdělujeme. Je to v podstatě na podobném systému funguje Janečkův, na podobném principu funguje Janečkův systém navrhovaný o demokracii 2.0 nebo 3.0, že má 4 hlasy pro a 2 proti. On jako, jestli jste slyšeli někdy přednášku Karla Janečka, ať už tady nebo jinde, tak on jako je docela jako v tomhle takový jako liška počítá, protože ukazuje jako krásný příklad, nefunguje prostě volby většinové, jeden volič jeden hlas, absolutní většina. Jo, jako máme skupinku, která se rozhoduje, kam půjde do hospody mezinárodní, do restaurace, kam se bude najíst, jsou všichni spolu a vydá, dva lidi se zhodli na McDonaldu, ostatní každý volí svoji tu a dva lidi na McDonaldu a přestože McDonald všichni nesnášejí, jdou do McDonalda, protože jako prostě víc lidí hlasuje pro McDonalda, většina. Jo, kdyby tam byly nějaké, kdyby mohli dát záporné hlasy, dají záporné hlasy McDonaldu a ta a jde se do něčeho přijatelnějšího. Jenomže Janeček už neřekne, že podle těch jako výsledků, které v zápětí řeknu, takhle dopadne v podstatě každý hlasovací systém, akorát jako v jiné kombinaci k tomu vede. I ten jeho 2, 3, i ten jeho 4 minus 2, nebo jak to je. Jo, vážně hlasování. Uvedu příklad, kdy skutečně jako se ty hlasy rozpadly a nevedly k tomu společenskému optimu, nebo k tomu společenskému výběru. 2010, hlasování, boj mezi Bushem a Gorem, konkrétně Florida, která, jak se pamatujete, rozhodla, pak se přepočtávali kolečka hlasy a tam jako vyhrál nakonec Bush proti Gorovi oproti 537 hlasů. Kdyby jako nevyhrál tolik, tak jako je prezidentem Gore. Jenomže na té Floridě získal Ralph Nader 97 421 hlasů, který přetáhl prostě výrazně, to je jako jasný, těm to bylo jasný, že jako vlastně by volili spíš toho Gora než toho Bushe, ty Naderovi. Jenomže on byl prostě extrémnější a díky tomu to prohrál. Jo, takže zase nemůžeme vědět, jestli jako nasazení toho třetího kandidáta nebylo jako manipulativní, ale jako, jestli to manipulativní, to používám trošku jako s licencí, zápět, že to znamená, ale hlavně, že to prostě nevede k tomu, co by skutečně ta společnost byla přijatelná jako většinově, že ten systém prostě k tomu nevede. No, tak to je jako jeden příklad, uvedu další.
Zmíním tady několik jakoby negativních věd, jo, jako, kde bude ta nemanipulovatelnost formulovaná. Zmíním tři, tyhle dvě, jenom tak jako z historických důvodů narychlo, že prostě vlastně jako nemůžeme dostat jako dobrý hlasovací systém, i když vlastně po něm nechceme zas tak moc, tak se jen nemůžeme. A třetí, který se týká centrálního tématu přednášky, totiž reverzní teorie her. Tak, jeden je Muller Sutter-White, nevím, jak se to čte, jako nikdo se to nezjistil, tam ten nezačtený podoby. Ten chtěl volební mechanismus. Když volíme mezi dvěma variantama, tak je to jednoduché. Prostě se hlasuje. Červené a modré, ty červené modré kuličky, kterých je víc, tak ty vyhrál, tečka. Když vybíráme více variant, tak jako chceme v zásadě ještě slabší formu, i když požadujeme ještě o moc slabší formu toho veta, totiž že veto můžou prosadit jenom všichni. Prosadí prostě všichni veto. Když všichni voliči se shodnou, tak prosadí veto. Jinými slovy, pokud všichni preferují jednokrát před druhého, tak ten druhý by neměl vyhrát. Nikoli nadpoloviční většina všichni. A ta nemanipulovatelnost se formuluje v tomhle případě tak, že pokud jako prostě vyhraje nějaký kandidát, třeba jsem tam u toho KS, a teďka v zápětí revizi hlasovacích lístků, já jsem se zpetl, já to chci revidovat elektronicky. Jenomže nechci revidovat KS, prostě šmrdlám si tam nějak jako, někde na konci si prostě šmrdlám s pořadím, že bych radši volil přece jenom toho Sobotku než tu Bobošíkovou, ale nikdo nepřeskočí KZ. U žádného voliče nikdo nepřeskočí KS. Tak měl bych hrát i potom, jo. Takový systém existuje jediný, a to je diktátorský. Jo, jinými slovy, jako v podstatě neexistuje rozumný systém. Diktátorský je taková výjimka, taková negativní odpověď, a to je, že prostě všechny, že pan Bilderberg vezme se hlas pana Bilderberga, všechny ostatní se spálí, a tak, jak to bylo na jeho pořadí, tak to nakonec bude. Nebo ten, koho zvolil pan Bilderberg, tak to nakonec bude. Tečka. Jo? Je to diktátorský systém, manipulace nedá, protože když pan Bilderberg ví, že to bude tak, jak to zvolí, tak to napíše tak, jak to bude, a hotovo. A je to, jo. Čili jediný diktátorský systém, ten je k ničemu. Jo, takže vlastně jo, nemáme nemanipulovatelný systém. Pokud chceme, aby byl trošku rozumný, což je to, že když jako všichni preferují někoho před někým jiným, tak by ten druhý neměl vyhrát. A druhý, když na to nemá vliv vlastně ty šmedlání na konci, jak se rozhodují mezi Sobotkou a Bošíkovou, nemá vliv na to, kdo nakonec vyhraje, pokud nevyhrajou tyhle dva, a pokud se přeskakuje jenom vzájemně. Druhý negativní a vlastně historicky nejstarší z 51 dostal Nobelovu cenu za to Arrow, tak ten mluvil pro změnu o preferenčních mechanismech, čili vlastně kde z pořadí jednotlivě vybíráme konečné pořadí, a měl jako podobné požadavky, pokud všichni preferují jedno před druhým, tak by nakonec měl skončit taky jeden před druhým. To pořadí mělo, jo, pokud jako ani jeden volič nedá JF před MZ, tak by JF neměl skončit před MZ, to jako dá rozum, jo, jako když nikdo ho tam nedal. A nezmanipulované přesně takové, že konečné relativní pořadí opět jako mezi to relativní pořadí neovlivní, nebude ovlivněno, pokud se u někoho nezmění. Pokud bude revize lístků a zase bude šmedla někde vzadu něco, tak se nezmění jejich ten. Arrow opět ukázal v podstatě negativní výsledek, respektive on první ukázal. Jo, jinými slovy, prostě nějaký jako rozumný volební systém nemáme. Já jako dobrá zpráva, já za pět ukážu, že máme. Jo, jako máme, ale nepoužíváme ho. Ale není to nic proti tomuto výsledku. Mě zajímá tenhle třetí, protože tam už se objeví pojem z reverzní teorie her nebo z mechanism designu. Tady chceme volební mechanismus, který je v jistém smyslu poctivý, věrný. To je přesně to, co chceme po těch poslancích, jo? Aby buď, aby nemohli blokovat dohodu zvýšení na 10% tím, že se řeknou o 3%, jo? Čili v podstatě, když máme dva požadavky, jeden požadavek teda je, aby byl on to, čili každá z variant může teoreticky vyhrát. A druhá možnost je, aby prostě tam nebyla tomu motivace manipulovat, aby prostě zvýhodňoval ten systém pravdivost. Kdo ty varianty napíše v jiném pořadí, než jim opravdu věří, tak bude poškozen, protože nakonec nejspíš vyhraje v jiném pořadí, než by opravdu chtěl. Jo, jako žádný pořadí. Skutečně, takhle, přesně. Jo, či bez motivace manipulovat. Pro každého je dominantní strategií tohle. Opět jako dokázal, že jediný diktátorský systém. Čili tady v tomhle smyslu jsme prostě skončili v nějakém jako dost negativním stavu, špatně. My nemůžeme najít systém
volební, který by nám rozhodl, nebo že by referendum rozhodlo, kolik bude uprchlíků, aniž by to šlo zmanipulovat extrémní požadavky. Jo? Buď každý řekne přesně, kolik chce, aby jako to vyhrál, aniž by to bylo manipulativní. Jo, jako manipulativní to poměrně je dobře. Když jako se řekne a každý se řekne, kolik bychom přijali těch uprchlíků ze Sýrie a pak to zprůměrujeme, no tak samozřejmě jako tady těžce vyhrajou sluníčkáři, protože si můžou napsat 100 milionů, miliardů a tak dále, jo? Jako prostě se nejvyšší čísla, jo? Než aby to, jo? A tím vlastně vzhledem tomu, že nemůže psát záporné množství, jako ti ostatní nemůžou psát záporné množství, tak se to nesrovná, například, jo, ale nebo naopak, jo, zase, že když je tam nějaké limit, tak budu psát limit, protože vlastně 10 milionů by asi nikdo nechtěl. Zkrátka, že se prostě extrémní požadavky dá zabít debata a děje se to, jako to je ta špatná zpráva. Jo, že zdánlivě extrémními a zdánlivě tím, že nějak posledního spravedlivého všichni fašisti, tak dopadne takhle. Takže dopadne to tak, že tady jako žádné uprchlíky nemáme, ale vlastně jako máme spoustu lidí, kteří by chtěli. Kteří by nějaké chtěli. Takže jak bychom to mohli vyřešit, aby to nešlo zmanipulovat? Teď bude dobrá zpráva. Protože, jak píše, dobrá zpráva je, že tenhle systém, který by vlastně vedl k té pravdivosti, neexistuje univerzálně. Ale univerzální požadavek je, jak říká Jakéž Vora, trošku jako prokutovalo, že my máme spoustu otázek, o kterých jako běžně se dohadujeme společensky a které lze poměrně dobře, pro které existuje velice dobrý nebo existují velice dobré hlasovací systémy, které se skutečně vyplatí jako pravdivě. Tak, ukážu. Jo, ještě zmíním jeden příklad konkrétně, kde jeden konkrétní příklad. V České republice listopad 2008, aby ukázal, že to opravdu takhle funguje, otcovská dovolená. Jo, jako já myslím, že to takového bude, je už hlasovaná nebo ne. Taková ta, že týden po porodu má otec jako volno, aby se mohl pečovat tu manželku, to dítě a tak dál, tak dál. No, objevil se tenhle nápad, se objevuje teďka znova a myslím si, že snad od roku 2017 se prosadí, skutečně naště platí, nejsem si tím myslej teďka, jestli to dopadlo nebo ne. Nicméně přišel s ním v roce 2008 tehdejší minister práce a sociální věcí Petr Nečas. S tím, že no nechci. Navrhl ten týden otcovské dovolené, dohodl se s vládoucí tehdy KDU-ČSL, kdo se postavil proti, ku podivu, strana, která velice brojí za práva žen, strana zelených, jaký ve vládě, třetí vládní strana, a zařízla to. A to prosím pod požadavkem, že požaduje 14 dní, že prostě týden je strašně málo. Jo? A my vlastně jako nemáme jak zjistit, jestli opravdu chtěli těch 14 dní, jestli byli tak hodní a hol tak nekompromisní, že týden je fakt strašně málo a to radši nic, nebo jestli to bylo manipulace, nebo jestli vadilo, že si přešel čas. Jo? Jako to nemáme jak zjistit, jako to bylo, jo, a nepoznáme to nijak, protože vlastně neproběhlo tam nějaký takový jako hlasování. My si to můžeme myslet, jo? Ale kdo si to myslí tehdy? Takže jako příklad, takže díky tomu jsem přišel snad o nějaký skoro měsíc dovolené, protože i třetí dítě se narodí před rokem 2017, ale nedá se nic dělat, jako lidi přišli o víc. Jo. Takže zrovna tak s těma penězma, které si chtěli neodhlasovat. Pardon, otázka? Já se chcem zeptat, jak by to tedy, že v jakém systému by to fungovalo tak, že by jako byla nulová motivace prostě takový byla nějakým extrémním návrhem to nějak zmanipulovat. A aby byla jako zároveň motivace jako... No, úplně, jako podle to, podle to... Jo, podle té Gibbard Satterwhiteovy věty jako takový neexistuje, ale on neexistuje univerzální. Jakéž Vora říká, že požadavek univerzálního systému je moc silný. On existuje totiž pro strašně moc otázek a tady by se dal vyřešit. Jo? Dobrá zpráva, ovšem de facto nikoli de jure, protože zákon na to není, zákon nepřespouví. On existuje univerzální pravní mechanismus, například pro všechny volby, kde jsou varianty nějak přirozeně uspořádány a prostě jako hlasuje se o tom, třeba dejme tomu, to byly vlastně obě, nebo všechno, co jsme minule zmiňovali, kromě toho Bushe, tam to nefungovalo, ale když se bavíme o otcovské dovolené, tak jako všichni logicky víme, že 14 dní je díl než týden a týden je víc než 2 dny a 2 dny jsou víc než nic, jo? Jako to je prostě přirozené uspořádání. Zrovna tak to zvýšení poslaneckých platů. Víme, že 22% je víc než 17%, 17% je víc než 10% a tak dále a víc než nic. Tam existuje mechanismus, který jako je věrný nebo pravdivý v tom smyslu, že prostě se každou vyplatí napsat přesně to, co se mu hodí, a to je median voter. Mediánová volba.
každý napíše, která varianta se mu líbí nejvíc, najde se medián tečka. Kdo s tím šibuje, tak pokud s tím šibuje v extrému, pokud jako požaduje místo 22% navýšení o 1000%, tak je to úplně jedno, protože mediánem to nepohne. Medián je prostě taková hranice, kde přesně 50% hlasuje pod a přesně 50% nad, jo, jako pro nestatistiky. Jo, takže jako velice dobrý, nezmanipulovatelný. Není univerzální, protože samozřejmě ne každé hlasování se vedou mediánové volby, jo, jako když hlasujeme o tom, jestli chceme postavit školku nebo chodníky, nebo já nevím, co, nebo novou radnici, nebo vykoupit od pana Kobrleho nějaké pozemky, tak jako ta mediálová volba není, jo? Jako ta není jak přednostáne, ale tam, kde to je, tak tam bychom mohli velice dobře hlasovat nezmanipulovatelně. Druhá věc je, že to není procedurálně zakotvené, jako v tom parlamentu, takže to nešlo, jo? Ale kdyby to bylo, tak to funguje. Není to procedurálně zakotvené. Tam, kde se dá uspořádat, jo? Tyhle extrémy. Jiný příklad, ještě jako obecnější než tohle, na uspořádání je nejenom ta mediánová volba, ale jo, mimochodem ta mediánová volba připouští i to, že, že ti lidi hlasují tak, že řeknou třeba maximálně 20%, nebo maximálně 7 dní, nebo minimálně 14 dní, nebo tak, jako jo, že prostě tam nějakým způsobem s tím takhle šibujou, s těma volbama. Jo, kdyby se hlasovalo mediánově mezi těma zelenýma, o kolik bude ta rodičovská dovolená, tak řekněme tomu, že Nečas napíše 7 a ODSka, KDU-ČSL napíše 7 a ta napíše maximálně 14, jo, jako strana zelených. Medián je 7 a je to, jo, nebo pardon, minimálně 14 dní. Medián je 7 a je to odhlasováno, jo, jako v zásadě se nic nezmanipulovalo. Jak se v takovém případě počítá hodnota, maximálně nějaká hodnota oproti té samotné hodnotě? Jak se v té řadě čísel počítá třeba 14 jinak než maximálně 14 nebo minimálně 14. No, to se jako ono se to neprůměruje, ono se počítá hodnota, ale porovnává se, čili vlastně, když je maximálně 14, tak to, no jo, no. Ale jakým údajem tam vystupuje? Jako jestli je maximálně 14, vystupuje 7. Jakým způsobem tam vystupuje hodnota maximálně 14 oproti hodnotě 14? Když jedna strana řekne 14, bude tam 14, když nějaká strana řekne minimálně 14, řekne bude tam co? No, on se udělal takový řez, aby jako polovička byla nad tím a polovička tím. S tím, že jasně, s tím, že když ten řez jde mezi 14, když ten řez řízne 15 a je to maximálně 14, tak si bere ten maximálně 14 jako uspokojený. Čili vlastně jako na té straně, jo, takhle, jo, že se prostě hledá ten řez, se posunuje po té ose tak, aby jako polovina přinejmenší byla, aby to jako polovina byla ta polovina pod, jo, v tomhle smyslu, že, pardon? Ten dotaz byl na něco jiného, ten byl na to, že někdo říká právě 7%, já to rozumím. Aspoň 14%, což oproti tomu, kdo by řekl právě 14 a právě 15, už není srovnatelné, čili je potřeba, aby každý řekl jedno číslo. No, to je, no, to samozřejmě v ideálním případě, to je sekundace. Ne, ale jako já říkám, že takhle, já neříkám, že tak musíme zkomplikovat, říkám, že to můžeme, jo, jako nemusíme, můžeme každý jedno číslo, jo, jenomže jako tahle komplikace vlastně není zabíjející, jo, jako, že tenhle systém ještě furt má věrnou volbu, věrnou on to volbu, jo, jako nic jiného, jo, fungovalo by zhruba tak, že každý si dá svoje číslo, někdo si dá maximálně 14, někdo si dá takhle, a teď se hledá ten řez takový, že nad i půjde stejně. A když se říznu toho, kdo dá, když jako říznu toho, tak se vlastně bere jako nad i pod, jo? Že se počítá jako obě varianty. Takže vlastně jako je spokojený v tomhle smyslu. Jo, jako pozor, jako já neříkám, že nutně prosazuji, jenom znamená podal jako možnost, že vlastně i když jako tohle se objeví, tak je to trošku jako takové zmatenější, ale může to úplně stejně fungovat, že to nezabiju. Samozřejmě, když se jako nic takového nedává a řekne se každý jde spolu číslo, tak to funguje tím naprosto stejně, jako tak samo, jo, jako není s tím problém, jako když se tahle obezí, jako jenom se to rozšiřuje. Jenomže ono to jde rozšiřit ještě navíc, další jako na které to jde rozšiřit, je single peak preference. To funguje opět na ty, že jsou, tam se neříká maximálně 14, minimálně 14, ale ty varianty jsou nějak přirozeně uspořádány a já si řeknu svůj pík a od toho píku si říkám, jak klesají moje preference. Tohle je moje nejlepší varianta, červený má svou nejlepší variantu s tím, že druhá nejlepší je ta těsně pod ní, třetí nejlepší je ta těsně vpravo, čtvrtá je taky těsně vpravo, pátá je taky ta pod ní vpravo, šestá je tam a tak dále, že to může cik-cak, že prostě ty preference postupně od toho píku nějakým způsobem ubývají na obě strany. A tady se dá taky jako, tady existuje taky nezmanipulovatelný poštář, to ještě o něco hůř než jenom tohle, než jenom ta mediánová volba, ale
Jde to. A dokonce ještě existuje komplikovanější, jakože existuje komplikovanější, který tady nebudu představovat, když se pohybujeme více kritériálním rozhodování. Když ta otázka vlastně nemá jedno kritérium uspořádané, ale více uspořádané kritérií. Jo, dejme tomu příklad. Že se hlasuje nejenom o počtu uprchlíků, kolik jsme schopni, kolik jsme jako ochotní, aby se v Čechách přijalo, ale taky kolik z nich můžou být muslimové maximálně, no minimálně, kolik můžou být křesťané. Jo, jako já jsem proto vzít 10 000 uprchlíků, ale maximálně 2 000 můžou být křesťané, a pokud, teda maximálně 2 000 můžou být muslimové, dejme tomu, když se na to podívám z tohoto hlediska, takového častějšího. A pokud by měli být 3 000 muslimů, tak by jsme měli tady zbylých jenom 4 a tak dále. Kolik by mělo být dětí, že na společně většina mohlo být dětí a tak dále. Ještě kritérii prostě naskládáme takhle a vlastně jsou ty kritéria přesně uspořádána, tak ještě furt existuje mechanismus, který lze, kde skutečně jako ta pravdivá odpověď, ta pravdivá odpověď se nejvíc vyplatí. To znamená, že pokud napíšu pravdu, tak jako mám největší šanci, že budu nejblíž tomu, co jsem opravdu chtěl. Pokud napíšu to, co jsem opravdu chtěl. Jo, tady tenhle třetí je docela komplikovaný a už jako souvisí prostě s kombinatorickou teorií her, respektive s kombinatorickými aukcemi, ale nebudu představovat jenom, že to lze pro to hlasování. Tak, více kritériální otázky. Tak, hlasování otázky byly souvisí nějaké otázky hlasování, já se k tím vrátím na konci trošku v zápětí. Přejdu dalšímu tématu, jestli nejsou. Ale už byly. Já nevím, jestli to jasné. Jako tady to třetí jsem chtěl říct, že lze ty více kritální otázky. Nejrád bych ten mechanismus představoval, protože je fakt jako komplikovaný. A dokonce nějaký Číňan, jehož jméno se zapomněl, a já jsem to ještě nepřečet, dokonce napsal v podstatě studii, kde přesně charakterizoval všechny typy otázek, o kterých se takhle dá hlasovat, jo, jako nemanipulatelně. Jo, že prostě jako to znamená, že je víc ne. Ale on je docela dost, on to je jako široký. Jak víte, je to široký schéma. Jo, dá to dostávat o daních. Povídejte. Ale jedna věc je třeba volba prezidenta, tak tam rozlišuje mezi nějakým stanovením a prostě jo. Věcma. A druhá věc je rozhodnout se o nějakém čísle. A tam prostě to praktické řešení bylo po generace v podstatě spočívalo v té zastupitelské demokracii, jo. Která potom z toho relativně malého počtu poslanců generuje tu ještě menší vládu, která třeba má členů. A tam prostě se je jednak nějaké číslo nebo nějaké více kriteriální otázky se řeší, prostě ta myšlenka je taková, že se to má řešit domluvou s několika lidmi, kteří se dobře znají a spolupracují několik let v jedné místnosti. A potom jsou si schopni prostě do kapitolu, které detaily postupně, jo, takže... Jo, ale jako... Ne, jako máte pravdu, jo, jako narážíte na to, na známou věc mezi evoluční biologií, že evoluční řešení, že evoluci vznikla řešení je dobré, ale nikoli nejlepší, jo, že evoluci vznikla řešení, které je životaschopné dobré a je riziko měnit, ale velkou pravděpodobností nebude nejlepší, jo, to je ono, že prostě ta zastupitelská demokracie, jo, ale prostě jako ze spousty hledisek prostě nejlepší není ta zastupitelská demokracie, jo, ať už nějaké lobby, které v podstatě ovládají, jako když si přečtete jako budoucnost svobody, a které se vlastně nedají zrušit, protože každý bojí postavit se proti, jo, ale jako já nejsem proti tomu, jenom ukazuju prostě matematiku kolem toho. Nejsem proti tomu funkčním řešení, že bych ho chtěl bourat. No, jo, pardon. Možná je to právě to, co říkal tady mladý pan kolega, že ti lidé se dobře znají. No, na to jsem před nějaký spíš sociologický, pravdu než matematické, že ty parlamenty mají být tak velké, aby se jako neznali zase moc dobře, protože pak jako udělají kliku a tak dál, že těch 200 ideálně, protože 200 lidí se nedohodne nikdy, jo, jako, že se vždycky rozhádají, zvláště jako když jako neustále mu něco jde. Ale prostě v té vládě je to uděláno tak, že no. Je opravdu málo a že ti zelení jsou tam v té vládě prostě 3 třeba, jo. Že se jim prostě dá domluvit, když tak, anebo tak ta vláda nebude když. No jasně, no, já nejsem proti, jenom jako říkám, kde to prostě přestalo fungovat, aniž by jako voliči měli šanci zjistit, proč to přestalo fungovat, jo. To není jako hejt proti zeleným, že prostě spíš je to, že ten systém je takový, že hold jako tyhle slabiny má, tyhle mouchy a my se nějak jako ve světě je toho dokonale poměrně málo. A jako mimo jiné to může být vlastně jako pozitivní, že to můžete chápat pozitivně, že je to nejlepší, vlastně tyhle negativní věty může chápat pozitivně, že to, co máme, se blíží tomu nejlepšímu možnému, že prostě ty lepší, kdyby se poptávají, tak jsou utopické, jo, jako Janečkův systém voleb, negativní hlasy a tak dál, že vlastně nic nevřeší. Jo, takhle to můžete vidět, že vlastně jsou to negativní věci, ale vlastně to znamená, že už jsme u stropu téměř. No, z tohoto hlediska, jo, jako asi nejsme, protože zrovna spousta věcí jako fakt jako nefunguje a
nevíme, jako, jak to s tím dopadne, jako, že ať už ten nástup těch neliberálních demokracií, jak o nich píše Zakaria, jak je předpovídá Zakaria budoucnosti svobody a fakt se to objevuje, začíná objevovat v Evropě a podobně. A podobné. Takže jako zřejmě ten systém jako má své slabiny, jo, ale jestli máme lepší nebo ne, tak jako ukazuje se, že asi každý bude mít. Jo, nemáme tady žádný utopický. Ale jako nicméně tohle hlasování by bylo takové jako věrné, že kdyby se hlasovali všichni, tak hlasují smysluplně. Když budou hlasovat jenom poslanci, tak aspoň každému vidíme pod ruku, jo? Jako, že jestli opravdu je tak zásadový, anebo jestli je to jenom prostě poza, kterou jako, chci zablokovat dohodu. Jo, takže takhle. Nevím, jestli by se dohodli nebo ne, ale asi snad jo, nevím. Dohodli. Já přejdu jako dalším teda. A k tomu plánovanému hospodářství. Proč jako plánované hospodářství centrálně není nutně tautologicky lepší, než to, jako člověk by řekl, že tak nějak jako kdo dělal kdykoliv jakoukoliv optimalizaci, nebo kdo myslí inženýrsky, tak by řekl, že jako musí být lepší, když tady hledíme čistě na ten výsledek, neřešíme to, že jsme ovce, než nejsme ovce a svobodu a takový aktualitní myšlenky, řešíme prostě tohle. Proč není lepší? Když něco naplánujeme centrálně, tak přece jsme schopni jako naplánovat to lépe, než individuálně optimalizovat oproti tomu celospolečensky, než když si každý jako optimalizuje svoji pozici a pak z toho vyjde nějaký celkový řešení. To jako je při nejhorším stejné a většinou daleko, daleko horší, to individuální optimalizace. Příklad. Opět příklad jako jednoduchý. Máme tady nějakou vodu nebo elektrárnu nebo plyn nebo něco a každý si tady jako tady jsou ceny přípojek, jo, jako tady jsou ceny přípojek. Každý by se rád připojil, ať už přímo nebo nepřímo k tomuto, jo. Pokud to někdo naplánuje centrálně, tak samozřejmě může optimalizovat z náklady 48 milionů. Jo? Jako je to problém minimální kostry, na matfizu se učí v prvním ročníku, asi máme, já nevím, jestli ještě, jo, ale je to celkem jako jednoduše spočítatelné, že se prostě napojí takhle, každá domácnost bude připojená k té elektřině nebo k tomu zdroji a nákladu 48. Pokud si to optimalizuje každý sám, tak to funguje tak, že se prostě jako každý, jeden moment rozhodne, že by se rád připojil a pokud má možnost se přímo nemusí připojit, tak se připojí co nejlaciněji, pokud tu možnost nemá, tak si počká, jo, až bude nějaký to. Takže to může taky dopadnout takhle. Z náklady 66 podstatně vyššími. Jo, jako není to optimální kostra. Je to kombinatorický problém, jako, ale já jsem ho nevřešil mimochodem ten kombinatorický problém, protože mi napadlo, jak jsem dostal si tohle přednáškou a to vlastně je na poslední chvíli. Jo, jak je jako nejhorší možný výsledek takového připojování, že první jako vlastně napadne někoho z osud elektrárny se k ním připojit, ať už F-ko, G-čko nebo H-čko, pak dejme tomu H-čko, pak napadne J-čko, že by se chtěl připojit a připojí se k H-čku, protože jinou možnost nemá, pak T-čko, to se připojí k J-čku, protože je to za 9, když to elektrárně za 10 a tak dále, tak dál. No. No. Proč není Ačko připojený k Fku, když je to levnější než 2Ečko? K Ačko připojený k Fku? Kde je k Ačko k Fku? No Ačko je připojený k 2Ečku, ačkoliv by se levněji mohl připojit k Fku. Protože to vzniklo přesně tímhle mechanismem, že jako v ten moment, kdy se chtělo připojit Ačko, tak Fku ještě připojeno nebylo. Jo. Jo? Nějaký pořadí tam je. Jako, je to kombinatorická úloha, jako proč, v jaké nejhorší výsledek takový může být. Jo, já jsem to schválně samozřejmě, tady se snažil dotlačit do největšího extrému, jo, ale nedokážu, že je lepší, ale nejhorší. Počítám to srovnání s tím, že ti lidé by taky místo toho, že budou čekat, mohli začít spolu navzájem komunikovat? No samozřejmě, no, ale jako jak začnou komunikovat, tak už je to nějaký jako víc plánovanější a plánovanější hospodářství. No, ale no. Je to Jo, no, ono i tady to, co to znáte, ne, vězně od dilema, tady je zrovna tak, jo, jako tady celospolečenská optimalizace vede k tomu, jak je kooperace, vězně od dilema, ale vlastně, když každý optimalizuje individuálně, tak to vede jako nekooperaci, zrovna tak to, jo, jako v zásadě, jako někdy by to fungovat mohlo, ale někdy ne. Je to těžký problém, jako, jo, ale jako, pohybuje se v mezích, já budu jako o tom vyjednávání, ale jako, otázka je proč. Tady ukazuju, že prostě, jako, když optimalizujeme, jo, já jsem nechtěl ukázat, že se lidi nemůžou dohodnout, jenom jsem ukázal, že opravdu každý optimalizuje sám za sebe, bez jakéhokoliv plánování s někým jiným, tak je to horší, než když se jako, nějak plánuje kolektivně. Jo, jako, že můžou individuálně se rozhodnout dobrovolně ke kolektivnímu plánování, to jako, je v pořádku. Jo? Jo, on ten Hurwitz, který s tím přišel, nesrovnával samozřejmě jakoby, pracovní tábor s nějakou svobodnou ekonomikou. On prostě srovnával za předpokladu, že to ten centrální plánovací myslí s tím nemá opravdu dobře. Jo, to srovnával. Já chci zápětí ukázat, proč přesto
to nefunguje. No. Já bych se ještě s dovolením vrátil k tomu předchozímu obrázku. Co znamená vlastně to náklady 66? Suma nákladů tady. Suma nákladů, ale kdo je vlastně platí ty náklady? No každý svoje dohromady, každý svoje. Tak za to vybudování, jo, jako no, to už chce, aby to někdo organizoval, jo. Páčko prostě platí jenom těch 5 a to ječko platí těch 13. No, ano, jo. Nebo to páčko platí? Můžeme si představit, že oni prostě něco vykopou a ostatní se s nima nebaví, jenom prostě vidí, že někdo to vykopané je, že jako nemají ty komunikační možnosti, kterými se jako dohodnou, protože hlavně ukazuju, ale jako prostě to platí, jo, každý zaplatí. Prostě jsme to vybudovali celospolečensky za 66. Oproti tomu za 48, jo, nevím, každý zaplatí jako ty náklady, ale celospolečensky se, je užitek horší. Pardon? No, to pak. Uh-huh. No ne, jde o to, že kdy to chceme, jako jde o to, kdy to chceme, jako on to nemůže chtít okamžitě, pokud si nekoupil televizi a to a kafemlejnek a tak dál, tak prostě to nemusí chtít, jo, jako musí to prostě v jednom mít nějakou cenu pro něj. Dobře, tak je no. Ještě, jak se jiná oprava podíká, že to neplatí, že by se všichni připravili v tom nejoptimálnějším čase, ale to je náhodný. No, já jsem se snažil ne náhodný a snažil jsem se najít ten nejhorší, jo, jako abych to, jo, jako samozřejmě může vzniknout i takový to. Ale když se, i kdyby se každý připravoval v tom nejlepším čase, tak dojde buď k optimální kostře, anebo k něčemu horšímu, jako rozhodně nejde k lepšímu výsledku. Jo, to je možný. Že lepší není, než centrálně spočítaný. Tak. Náklad 66. No, bude tam někdo, kdo... Jo, bude tam někdo, jako nebo klidně to může být celá skupina, hlasování nebo jinak, kdo to koordinuje ty aktivity a pak dojde k lepšímu řešení, když se projevují naprosto neokoordinovaně. Jo, teoreticky samozřejmě, v praxi ne. No. Asi zase narážíme na ten praktický svět, jo, který prostě porušuje tu matematiku. V podstatě je to o tom, že ten, který to centrálně plánuje, tak ten asi nebyl ani v jednom z těch domů. To je prostě třeba nějaká jiná. To není úplně jasný, proč by neměl? No tak nemusí to tě být, prostě ty zájmy, to není tak, že každý má jeden zájem, se připojit s tím elektrárně, to je všechno. Ten, kdo to centrálně plánuje, může být nějaký úplně jiný zájem. Jasně, no, jako máte pravdu, ale... Jo, já k tomu dojdu, jo. Jako, jo, já k tomu dojdu, že prostě ten Hurwitz vlastně jako předpokládal nejoptimističtější variantu, totiž že ten centrální plánovač to s ním myslí dobře, jo, že nemá svoje zájmy, že to není zneužití moci. Samozřejmě jako variant proti je další, ale on tady má jiný argument proti tomu socialismu, který v zápěti ukážu. Jo, jako, jo, chci prostě převést ten jiný na tom příkladě. Že to je srovnávání dvou teoretických variant na obou dvou stranách. Extrému. Protože tady tohle, co tady předvádíte, to je, nebo co Hurwitz teda srovnával, je srovnání centrálního plánovače, který nejen, že to se všemi lidmi myslí dobře, ale má perfektní informace o preferenci ano. Všech, což je v praxi nereálně nevyskytující se. A na druhé straně proti tomu staví naprosto nejhorší variantu, že lidi spolu na celé nekomunikují, což se zase v praxi neděje. No a někde mezi tím je to... Ale v praxi prostě řešíme, nebo ty diskuze o... Ne, aby, a jako... Aby... ...jsou většinou centrální plánovač, který nemá informace a nikdy nemůže a ještě to lidmi nemyslí dobře. A lidmi... Jo, samozřejmě, že to prakticky ve 100% skončilo zneužití moci. To je druhá věc, jo. No, jasně, no jo, no. Jo, jo, no to jsou ty, ale jak měl společně se komunikovat, tak jako nějaký způsob vytvořit skupinu, tu komunikační, a už je to nějaké jako plánování skupinové, čili něco mezi. Jo, a už to nemusí vždycky fungovat. Nechcete nechat diskuzi možná po přednášce, že no, až diskutujou. Jo, takový... Pohodě, já si rád podiskutuju. Takový jako jiný příklad je public good, v podstatě něco,
nějaká jako stavba centrální nebo něco, co vlastně nějaký přínos má pro všechny, ale přináší to, že to nějakým způsobem se na tom musí podílet, musí někdo zaplatit, vydolovat z té země, postavit na ty náklady, a ty náklady jsou dobrovolné, se musí sejít, ale v případě, že to stojí, tak jako v případě, že už to existuje, tak to nějakým způsobem je pro všechny. Typicky příklad třeba televizní vysílání, jo, jako, nebo MHD, jako, samozřejmě se každému vyplatí jezdit na černo, ale není to dobrý, takže vlastně jako ti černí jezdci, public good obecně. Jo, taky, kdyby byl nějaký centrální plánovač, který prostě poručí, že se jezdit na černo nemá, tak je to něco jiného a pečlivě si to hlídá, než když se to nechá zcela na svobodě těch lidí, jezdí na černo nebo ne. A pak jsou něco mezi tím, jo, tak příklady. Tak, proč není plánování hospodářství technologicky přesto lepší, když to vypadá? Tak, klíčový pojem představím, už jste ho říkal, privátní informace a s tím budu pracovat. Ještě než ho trošku uvedu do praxe, co to znamená, a uvedu pár příkladů, zeptám se, opět test, kdo si pamatuje první větu přednášky? První větu, kterou jsem začal přednášku, já teda, to říkala Jelena. Je to příklad na privátní informaci. Ne, to nebyla první předmět, první věta přednášky. První věta přednášky. Vítám zde sličné dámy. Jo, já jsem si myslel, že se nikdo nespomene. Vážené sličné dámy, vážení vítězí pánové. Jinými slovy, do nebe volající, nebo teda do akademie volající urážka všech vědkyň, žen, jako jakmile to slyší na 30 minut daleko, okamžitě vzdávají vědu, trhají diplomy a jdou pracovat, protože to prostě hrozně sypalo. Prostě to prostě jako něco, věta, která je hrozně urazí. A nebo ne? No ne, slyšíte, já nevím, jestli se urazí, ale jako dámy, že jsou tady kvůli slyšnosti, než to pánové. Já se za to omlouvám, samozřejmě přijde mi dámám, já jsem chtěl jenom ilustrovat, co to je privátní informace. Prostě oni se jako možná opravdu urazí a ono není dobré se na vysoké škole nebo když se urážet. Ale možná taky ne, možná to jenom přehánějí. A jako proč? Tady slyšíte, už odchází, omlouvám se. Jako, jo, vlastně, vy se znáte konec konců, možná znáte ať už z filmového zpracování nebo Lidská skvrna. Lidská skvrna, ať už z filmového zpracování, anebo z toho, z knihy, kdy vlastně nějak ten profesor, který v životě neviděl nějaké studenty, se zeptá, jestli opravdu existují, anebo jsou jenom duchové. Jenomže se ukáže, že studenti milí jsou Afroameričané a že někde prostě v nějakém úplně jiném státě se kdysi dávno v 17. století duchové používalo jako urážka pro, tehdy se ještě neříkalo Afroameričany, ale pro černochy, jo, se říkalo. Samozřejmě, jak se to dostalo, tak se to zhroutí, jsou z toho nešťastní, úplně se jim zhroutí kariéry, začnou chodit doktorů a tak dále a prostě budou z univerzity, jo. Jo, jako takhle, já nechci tvrdit, že ta urážka není bolestivá, že neexistuje. Jenom jako chci tady prezentovat jako privátní informaci, že my vlastně nevíme a nemáme jak zjistit, jak moc ta urážka genderová nebo skupinová nebo nějaká je bolestivá. A jako jedno z řešení, které se neosvědčuje, je prostě obrat v té podobě, v jaký je prezentováno, protože samozřejmě to pak zvýhodňuje ty, které ho nadprezentujou. Jo? Jako, a to je obecně typické pro jakoukoliv jinou privátní informaci. Jo? Tohle je z výtah z toho nového filmu o sufražetkách. Jo, že se chtěla stát doktorkou, ale všichni zabránili. Tehdy se tomu bránilo, takže to zakázali, když se tomu brání tím, že člověk říká vážený doktor, vážení studenti, místo vážení studentky a vážené studentky nebo studující nebo tak. Dneska jsou na to rafinovanější způsoby. Jo? Takže privátní informace tady prezentuju jako něco, privátní informace, kterou nemáme jak objektivně zjistit. Ten centrální plánovač to nějak objektivně, jak se přesně říkal, správně nezjistí. Jo? To je privátní informace. Nemáme jak objektivně zjistit. A já pak ukážu, jak se optimalizuje jako centrum vlastně toho je optimalizace přes privátní informace. Jakási forma. To je jako centrální téma reverzní teorie her. Je důležitá nějakým způsobem pro celospolečenské rozhodnutí. Jo? Jestli toho profesora vyhodíme, nebo jestli mu zakážeme učit, aby se další studentky podobně neurážely, nebo jestli řekneme studence, ať jako se sklidní, že chodí na přednášky a ne na vyhodování. Jo, jako to prostě nevíme, co máme udělat. Jo? A nevíme to, co máme udělat. Komu co dáme, kdo dostane kterou z dobrot nabízených jako jídel a tak dál. Čiže je důležitá pro agenty vzájemně jako znalost celospolečenské informace. A to třetí, že se vyplatí zkreslovat. Naddimenzovávat jako míru svojí bolesti z urážky, nebo naopak poddimenzovat, ale to je jedno. Jo, to je jako princip princezny na hrášku, jo, jako která vlastně ukázala svoji znešenost tím, že jí ten hrášek hrozně tlačil a bolel. Jo. Takže když samozřejmě řekneme, že takhle se ukáže znešenost, tak zápěr bude tlačit a bolet každého. To se na nic dělá, že tím za odměnu získá prince, jo? Jako to je špatný řešení.
Ale špatný řešení znamená tak odmítat jako tu bolest, protože ona může být je to naše subjektivní. Ale nicméně, jak se říct, že se prostě vyplatí i zkreslovat. Tak, nějaký příklady. No, ještě jako teda jako zhruba řečeno, přesně to, o čem jste říkal. Že máme prostě nějaký jako zboží, nějaký předměty, ať už dílitelné nebo nedílitelné, sčítáme přes všechny účastněné užitky toho, co dostali a chceme optimalizovat přes celou societu, jakoby, aby mělo třeba, dejme tomu, v součtu. Můžeme optimalizovat i přes jiné operátory, než přes součet. Jo, dejme tomu Leontievský operátor je, aby ten, co se má nejhůř, se měl co nejlíp, aby jako to dno bylo co nejlepší, nebo že prostě některé preferujeme, to je jedno, jako těch možností je hodně. Aby prostě jako ten, to, jenomže problém je, že jak mě to začnou zkreslovat, tak se nám to celý rozpadá. Tak příklady. Už jsem říkal tu příklad urážku, no to urážky, ale třeba i bolest. Jo? Bolest je, asi víte, zcela objektivní, není to nic jako snesitelného u doktora, jenomže jako má to vliv na to, jestli dostaneme opiáty. Jo? Takže jako pro někoho se vyplatí zkreslit jakoby hladinu své bolesti, nebo protože prostě spěchá u doktorky a chce už, jako, aby byl dřív na řadě, dejme tomu. Takže urážka a hodnota urážky. Jiný příklad, dejme tomu, jdete se skupinkou skautů a skautek na nějaký výstup nebo něco pěkného, nějakou pěknou zábavu a teďka je svačina, tak začnete vytahovat jako ty dobrutky, které jste připravili do batohu. Jo, tak jako chleba s máslem a se salámem, chleba s máslem a marmeládou, řetkvičky, chleba s řetkvičkama, rohlíky a tak dál. Děti se různě dohadujou, koláček, kdo chce, kdo nemá řetkvičky, já chci tohle, já nechci tohle a tak dál. A v zápětí si všimnete, že milý Vítek dostal kuřecí stehno. Proč dostal kuřecí stehno? No víte, on Vítek má alergii na lepek. On nemůže dostat chleba. Jo, jako já bych mu dal takové pečivo, ale to na chatě neseženeme, tak jsem mu dělala kuře, aby aspoň něco měl. No, tak jako samozřejmě Vítka mají všichni rádi, jsou to hodní skauti a celkem se dohodnou, jako snadno, dokud se nezjistí, že kuře obvykle bývá dvě stehna, takže tahle je to druhé a v zápětí mají všichni alergii na lepek. Já mám alergii na lepek, já tohle nemůžu a už začne jako dva hodní znova. Samozřejmě teoreticky, jo, jako vyplatí se zkreslovat prostě svůj odpor k tomu lepku, jakmile vidíme tohle, že ta alergie je takový jako výborné zvýrazný toho, jak fakt jako moc nemůžu jíst, to, že mi to jenom nechutná chleba, to je slabý, ale to, že mám alergii na lepek, to už je jako silný argument. A snaží se jako bojovat vlastně s kreslováním preferencí o to, aby se dostalo k ním. To je u dětí samozřejmě prohlédneme, ale jakmile se pohybujeme mezi jako lidma, kteří jsou zvyklí, tak už je to jako obtížný. A že i když to prohlédneme, tak s tím těžko můžeme něco udělat s tím prohlédnutím. Musíme s tím prostě řídit. Vlastně no, tak jako děti, šlechetnost taky dobrá, no. Ale co když má opravdu alergii na lepek někdo? Jo. Jiný příklad, znáte možná z Bible, s Seferem Nachym, nebo jako z první královské knihy, Šalamoun. Jak tam k němu přivedli? Tohle je podle Maškina, který tady přednášel na CRG a přednášel 28.4.2013 o mechanismu designu 29. Tak 28. byla neděle. Tak vlastně říkal, že to bylo jako inspirující pro teorii mechanismu designu. Tohle, že vlastně jako ten Šalamoun, který měl rozhodnout, které matce patří to dítě. A ho jako, asi to všichni znáte, že ho napadlo, prostě, že řekne, že ho rozsekne na dva díly a každá si vezme půlku a hotovo, ať se nehádaj. Jo, samozřejmě se ukázalo, samozřejmě se zápětí ukázaly pravdivé preference těch matek, jo, jako v té pohádce. A ono má tohle trošku, tenhle mechanismus, má trošku jednu nevýhodu, že vlastně nefunguje univerzálně. On funguje v tom, když se jako použije, tak jako funguje, ale jakmile se rozkecne, když se použije poprvé, tak funguje, jakmile se rozkesne, už tak ničemu. Protože jako prostě už ty matky budou chodit a vědět, no on pak to dítě bude chtít rozseknout a ty ho pak jako musíš zapřít, jo, a takhle. Jo, že prostě víme, jak jako zkreslit tu informaci. Takže to nefunguje, ale jsou i takové, leda, že by ho opravdu někdy rozsek, a to je zase, jako že opravdu by tam bylo to riziko, že to dítě zabije, ale to je zase takové jako už hodně drsné řešení. A... Jo, no. Jiný příklad, který jste možná zažili, buď proto jako na vlastní kůži, já to znám od táty, který byl taky vědec za reálného socialismu plánování. Jak se plánovalo za reálného socialismu potřeby, dejme tomu výzkumné ústavu? No, napřed si to všechno potřebujete, pak se podíval centrální plánovač a přeřadil to podle těch možností. Samozřejmě důsledek, každý napsal 5x víc skumavek a 10x víc chemikálií, prostě proto, že ví, že to 4x5x nedostane, tak a zbytek bude zásob. Když to jenom dostal, mám měl přebytek, část jako vykšeftoval s někým jiným za něco jiného a zbytek někde hnilo někde ve skladu, využilo se to, co využilo, nebo se nevyužilo nic, protože jsme si dostali chemikálie, ale nedostali jsme ty skumavky, ty přístroje.
nebo jsme, nejme tomu, dostali tu práci lidskou nebo počítače, jako řekneme se zase počítačů, tak jsme je dostali a pak jsme zapojili dva a zbytkem jsme nevěděli co. Jo, takhle typicky fungovalo plánování. Prostě vzhledem k tomu, že se na nás dostalo málo kdy, a to ještě jako normálně, jsme museli nadsadit, aby jsme aspoň něco měli, aby jsme statistické, aby jsme buď ten plán pošel. Tak se to rozpadalo, každý psal, jak strašně moc potřebuje všeho, bylo nutné napsat ještě víc a ještě víc, anebo třeba dejme tomu to, že jsme věděli, že to zkrouhnou. Jo, oni potřebují 100, jako 100 tun, já nevím čeho, prostě nějakého peptidu, no nebo 100 kilo. No, tak jim dáme kilo, jo, jako prostě dáme 10 kilo, ať se jako nevytahujou. Jenže skvělno nešlo realizovat, takže to bylo k ničemu. Takže jsme museli napsat 1000, aby nám, když nám to seknou, jsme dostali těch 100. A prostě jsme zjistili, že dostali 1000 a zase to bylo k ničemu. Jo, takový jako dost neočekávatelný. Prostě ta privátní informace, kterou jsme, ne že se to vyplatí, ale my jsme to prostě museli zkreslat, aby trošku fungovalo. Nebo ne já, ale za to socialismu. Jo, tady to přiřazení podobně, podle tohoto vzorce, že to prostě se snaží přiřadit podle toho, aby na tím to nefungovalo. Typický příklad, kde nám se celkrát jde privátní informaci, je soudní rozhodování. Jako, dejme tomu obvinění z násilnění, jo, že prostě, nebo i jiný z nějakých podvodů, ale znásilnění je takový příklad, protože pokud se zjistí, pokud jako je celkem jako na všech stranách jasné, že nějaký ten sexuální styk byl, tak ty dohady se zúží na to, že jestli byl dobrovolný nebo ne. A to je prostě privátní informace, kterou se jako většinou nepřímo snaží ten soud zjistit, z jakých okolností, že to pozná. Tak samozřejmě někdy zjistí, že to jako fakt jako dobrovolné nebylo, tak je to jasný. Někde jako zjistí, že to jako bylo fakt jako jasný dobrovolné, tak je to tak jasný. A mezi tím je široká šedá zóna, která jako končí osvobozením jako z nezaskou důkazů, protože vlastně jako nevíme, nemáme jak zjistit. Jo, takže jako jak je důležité vlastně zjistit privátní informaci nějakým způsobem. Jo, jestli bylo dobrovolné, jestli to mohlo být považováno dobrovolné a tak dál. Nicméně tady už je to. Tohle už jako neřeší mechanism design, protože tohle je vlastně naše historická. Jako my nemůžeme řešit něco, co už se stalo zpětně. Jo, my můžeme řešit mechanism design. Cílem je nějakým způsobem přes tu privátní informaci optimalizovat, což je těžký, když ji nevíme, ale můžeme prostě jako vyvolat takové podmínky nebo nastavit takové podmínky a pravidla, aby se každému vyplatilo prezentovat i pravdivě. A tomu se říká, to je klíčový pojem dvě, mechanismus. Obecně mechanismus je cokoliv. Obecně mechanismus je prostě způsob pravidel, jak každý dodá tu svoji privátní informaci, nějaké podobě, jakékoliv, a ono to zaškudlá, započítá se a vyhodí se prostě nějaké rozdělení. Kdo dostane kuřecí stehno, kdo dostane koláčku, co tam ještě bylo, kdo dostane dítě, to byl mechanismus, jo, jakože rozseknu a tak dále, to byl mechanismus, jo, jako on sice neměl nějaké vlastnosti, ale fungoval. Jednou do šalamu, kdo dostane to dítě. Prostě nějaký pravidlo. Typický příklad, že řeknu pravidla, oni dají ty informace a je podle těch pravidel zpracuju, což ten přesně šalamu neudělal. Jo? Jako, on, takže to byl takový jako napůl mechanismus. Nebo byl to mechanismus formálně, ale jako nemoc poctivý, že on jako to nespracoval podle pravidel, které jim řekl. Ty informace, které získal, on nespracoval podle jiných. No a optimalizujeme pro nějaký kritérii, prostě, že to pak rozdělíme. Takovým složitějším trošku pojmem nad mechanismus je protokol, protože tohle je jednoduchá schéma, ale jako někdy se to jako zamotává. Jo, že prostě jako někdy se to trošku zamotává, že vlastně potřebujete teprve vyjednat o těch pravidlech, kterým to zpracuje, a to vyjednávání potřebuje podle nějakých pravidel a tak dále, a tak dál. Takže vlastně jako protokol se říká tomu schématu, kterýma se dohodneme o pravidlech, kterýma se bude dohodnout o pravidlech a tak dále, čemukoliv takovému schématu. Proto, a to je špatná zpráva mechanismu designu, spousta, hlavně ty Hurwitzovy knihy, jsou formulovány ve velice abstraktní matematické disciplíně v trojí kategorii, což jako je jednak strašně abstraktní matematická disciplína, kterou zdaleka ne každý na matfizu projde, v podstatě jenom algebraici, a už vůbec ne ekonomové. Jako ekonomy by v životě nenapadlo, že ničeho bude teorie kategorií. Jo, jako taková poměrně jako zmatená, jako není zmatená, ale je příjemná a tak dále, zvláště jsou jako oni dobré knihy, ale prostě on v nich formuluje právě proto, protože se vlastně bavíme se o mechanismech, jakým způsobem se budeme bavit o mechanismech. Takže z toho hlediska je to docela složité, no, o protokolech vyjednáváme. Tak. Přímo s tou ruce a Rentiera mám takovou ilustraci, že mechanismus, naházíme do nějaké požadavky, zaškrtlá a vyhodí řešení. Je tam napsáno yes, no. Nemá to moc jasnost, ale je tam napsáno yes, no. Takže to protokol je vlastně mechanismus, kde jako dohodíme nějaké preference a tak dál, a on vyhodí podobnou krabičku, jako je tady. Vlastně nevyhodí vám řešení, ale vyhodí vám něco, co, do čeho když něco dáte, tak to bude řešení. Je to ilustrační obrázek, takový zhruba, jako který je z toho Hurwitz, Reiter, Hurwitz je jeden z těch nobelistů.
To je právě ten, který přišel, který to řešil tu otázku toho socialismu a kapitalismu. Respektive centrálně plánové hospodářství a tohoto. Tak, zatím to bylo všechno strašně abstraktní. Teď předvedu pár řešení, neboli pár mechanismů, nebo protokolů. Jeden už při těch příkladů znáte. Znáte určitě tenhle mechanismus. Máte sourozence, máte dvě děti a máte těm dvou dětem dát koláč, který má různé dobroty. Je tam jako jednak ta hmota toho koláče, to těsto, pak jako mák, hrušky, hrušková směs nebo pyré, tvaroh, oříšky, rozinky, samé dobroty, cukr, posypka, nevím, z čeho se dělá. A teďka chcete, aby to spravedlivě rozdělili. Jenomže vy nevíte, jakou hodnotu, jestli třeba jako jeden gram máku je dvakrát cennější než jeden gram tvarohu nebo tak, to vlastně jako nevíte, co pro ty děti má cenu. Ale určitě znáte mechanismus, jak se to spravedlivě rozdělí. Že jo? Kdo nezná, mám říkat? Řeknu, no já nebudu vyzývat, kdo nezná, to je taková negativní výzva. No samozřejmě, jako dáte to prostě jednomu, ať to rozdělí dva díly, o kterých si myslí, že jsou spravedlivě stejné, a ten druhý si pak vybere, který díl se mu víc pozdává. Čili ten první je motivovaný rozdělit to opravdu spravedlivě, protože když dá jeden výrazně horší, tak o něj přijde, tak ho dostane teda, pardon. A ten druhý je samozřejmě motivovaný vybrat si správně. To je takový jako po mně nejjednodušší mechanismus, který znají jako skoro všichni. Navíc je na rozdíl od toho Šalamounova skutečně jako zobecnitelný, že prostě jako když ho znají všichni, tak prostě furt funguje. Pardon? Otázka? No, že zrovna tady u toho koláč by se dalo zvolit jako tak dobře rozdělit, že by to jako ani tohle princip bychom vysvětlili to se využít. No, jako teoreticky... No to jde vždycky, jo, ale stejně, oni jsou jako různě připečené, různě vypečené, různě sladké, jo, jako to nevíme. Jo, jako co se jako, co vy nevíte, o co se děti jsou schopni rozhádat, sourozenci. Ale v zásadě, jo, jako v zásadě tohle je jednodušší. Samozřejmě to jde, jako aby to bylo přesně na půl. A otázka, jestli přesně na půl je to, co... jako aby každá z těch ingrediencí, jako to by musel být stejný, to by musel být úplně homogenní, ten koláč. To byl jako jednoduchý příklad, poměrně známý. Rozdíl koláč mezi dva sourozence, ale spravedlivě. Jiný příklad je, že máme předmět, který dělitelný není, který prostě rozdělit nemůžeme. Třeba, já nevím, auto nebo koně nebo tak, jo. Pro nás má dlouhou cenu, odjíždíme do Ameriky nebo někam jinam, nemůžeme toho koně převést a máme kolem skupinu lidí, kteří jako na něm umí jezdit, kteří se s ním znají, jako vlastně pro kterou má nějakou cenu. Jo. A mechanismus, který ho dá tomu, pro kterého má nejvyšší hodnotu. Ten mechanismus existuje, věrný. Privátní informace je ta hodnota. Samozřejmě, jako když vidím, že se rozdávají koně, tak se přihlásím, že pro mě je naprosto neocenitelný, jako je to jako můj bratr, já jsem s ním vyrůstal, já jsem ho krmil a umřu, když ho budu mít, jako privátní informace. Jo. Jenomže existuje mechanismus, který to, jak moc si oceníme, který to vyřeší. Jo, cíl je optimalizovat celou společenskou hodnotu přeřazení, což vzhledem tomu, že je nedělitelný, tak to přeřadit tomu, pro koho má nejvyšší hodnotu. Jo, jako tečka. Nemá cenu nějak se vyptávat, jako jak moc máte rádi tohoto koně, jako sůl, jako zlato, jako drahé kameny a tak dále, jako, jak to dopadlo. Ale existuje mechanismus, který to optimalizuje, a ten se jmenuje dražba. Jednoduché a účinné. Prostě kdo dá nejvíc, ten ho dostane. Speciální případ dražby je Vickrey aukce, nebo second brand auction. Ona jako je stejně dobrá jako spousta jiných dražeb, jo? Ona existuje spousta jiných, já nebudu tady vysvětlovat všechny. Ale tato je taková, že existuje velice dobrá optimální strategie a velice snadno vysvětlitelná. Když máme, připomenu, second price auction je aukce nebo Vickreyho dražba, je taková, kdy prostě každý napíše svoji cenu, nějakou za kolik by to dal, či je tu svoji interní informaci, a dostane ho ten napsal nejvíc za cenu druhé nejvyšší nabídky. Jo, takže jako jednoduché. Proč je to tak jako oblíbené tohle? Ona není dobrá zůznikalice. Protože optimální strategie je velice jednoduchá. Nabídnu přesně tu cenu, za kterou si ho sám cením. Když pro mě má cenu 100 000, tak nabídnu 100 000, nabídnu 90, nabídnu 110. Jo. Je dá se to velice jednoduše nakreslit. Tady vyhrál ten červený. Kdyby nabídl víc než svoji, tak by zaplatil stejně nebo víc, protože by mohl někoho přeskočit. Kdyby nabídl víc, tak je to jedno, protože vlastně furt platí stejnou cenu. Kdyby nabídl méně, tak je v riziku, že on dostane. Kdyby ten modrý nabídl víc, tak je v riziku, že ho přeskočí a platí víc, než to pro ně má cenu, či je ztrátové. Jo, jako velice jednoduchý mechanismus.
On jako v podstatě stejně dobře, každý na to má zisk, jo? Jako ten, kdo vyhraje, ten na to má zisk, přesně rozdíl mezi sebou a tou druhou nejvyšší cenou. A to je maximum, co může dosáhnout ve střední hodnotě. Jiný příklad je skutečně jako first price auction, taková ta běžná, kdy prostě dostane ten, kdo nabídl nejvíc, ale tam je optimální strategie N-1/N své ceny. Jo, jako protože kdyby to byla first price auction a vy jste přesně nabídli kumacou, tak z toho vlastně nemáte žádný zisk. 0-0 pojde, když ho dostanete, jo? Takže to nemá smysl. Ale tady se dá dokázat, že vlastně, když nabídnete N-1/N, kde N je počet účastníků ceny, tak je to samý. Pozor, chci tady upozornit na jednu věc, jako aby nosil s matkům. Tohle nejsou maximal revenue mechanismy. Nejsou to mechanismy, tyhle typy dražby, a stejně tak jako ty běžné dražby, ono je hodně typu, třeba ta holandská, kde se vlastně jde z hora dolů, a tak jako nejsou nevedou k maximálnímu zisku toho dražitele. Jo, jako pro vás ten kůň nebo ta auto má nulovou cenu. Přesto se vám vyplatí stanovit si nějakou minimální hranici tajnou, po trhu ho neprodáte, a to je první věc, že prostě máte nějakou tajnou hranici, protože to motivuje, je to vyhlásí, že taková ta hranice existuje. A druhá věc je, že jako ale musí být poctivě stanovená, jo? Druhá věc je, že ji nedáte, to je nejvyšší nabídce, ale nějakým způsobem podle Miersona je nějak přepočítáte, to se říká Miersonovy aukce, a je kolem toho taková jako šílená teorie, používalo se to třeba na vlastně nevím, na co to použilo. Jo, ale jako jenom se říct, že cílem vlastně nevytýká, co to použilo. Ono to totiž jako trošku jako se špatně hapuje s zákonem, že vlastně nedáte ty nejvyšší nabídce, tak to jako najednou vadí, až to někomu překáží. Jo, ale jako to, když vyhlásíte, že nedáte nejvyšší nabídce, tak vlastně motivuje ty ostatní nějakým způsobem jiným jednat. Ovšem tyhle dvě, ať už second price nebo first price auction, rozhodně optimalizují společenský zisk, že to dostane ten, kdo si to cení nejvíc. Respektive optimalizují v tom smyslu, že se mu vyplatí to udat poctivě, tu hodnotu a cení se to a pak jako snad na tom nějakým způsobem vydělá. Takže to je ten VCG mechanismus. Další jako příkladem, no to je, už zase zmizelo. Vrací se k tomuto příkladu. Možná už je vám jasné, VTF, o co jde? Jo, jako v typickém příkladě vykupujeme pozemky, ale nevidíme tu jejich cenu. Jo, a teďka jako, ale co s tím, jak ty pozemky vykoupíme, Dražba. Dražba není moc praktická, protože bychom mohli vydražit, jako dražíme A, B, A, C, jo, vydražíme ho, prodáno. A teďka jako buď budeme navazovat jenom na to A, C, a pak si tenhle vzpomene, že vlastně už jeho pravička tam bystovala řetkvičky a že ty řetkvičky vyhrály cenu a že to pro ně má obrovskou, obrovskou cenu, když vidí, že už jste jako se připražili k němu. A nebo ho tomu bude muset obejít, jo, což jako je taky nepraktické. A najednou tam máte spoustu vydražených zbytečně. Hledáme prostě mechanismus, čili pravidlo, který jakoby ty majitelé pozemku nějakým způsobem motivuje k tomu udat tu cenu přesně. My když tu cenu vidíme, tak jsme schopni najít na vlastní cestu celkem snadno, dokonce tady ještě 3, 4, 5, jo, A, B, to je E, A, B, E, F, A, B, E, F. Jenomže potíž je, že my jakoby nevidíme, až nemůžeme nacenívat, takže jako dražba se nehodí. Co se hodí, říká se tomu VCG mechanismus. VCG mechanismus podle Vickrey, Grow a teď nevím, kdo je, Grow a Debelce, to bych si zapomněl. V podstatě znamená, že hledá dvě věci. Za prvé nějaké pravidla. Pravidla v tom vícíži mechanismu takové se skládají z toho, že pravidlo, podle kterého vybereme tu cestu, která se nám hodí, a pak pravidlo plade, podle které budeme platit. Tady v tomhle případě je to následně. Jo. První pravidlo, první je deklarujeme ceny, stalo se, druhá realizujeme nejlepší dokonalou cestu, třetí je, ti, co jsou mimo tu cestu, nedostanou nic. To je pochopitelné, od nich zakupujeme, jdeme nejkratší cestou. A čtvrté pravidlo, pozor. Ti, co na ní leží, dostanou svou cenu, jak to nabídli, plus to, co ušetřili oproti nejlacnější cestě, která byla bez nich. Jo, takže, kdybych to rozepsal tady, tak nejlacnější cesta je za 5, to už víme, pokud jako byly pravdivé. A funguje to takhle, že prostě nejlacnější cesta vede odtuď, ta je za 5
A teďka, kdyby náhodou AB neprodal, tak vede negraci čistá jako A, C, E, F, ta by byla 2, 3, 4, 5, 6, čili ten by dostal 3 plus 6 minus 5, 4. Proč to motivuje k tomu uvést ty svoje údaje pravdivě? Jako respektive, že dominantní strategie nebo optimálním řešením je uvést svůj přesně pravdivý údaj. No jednoduše, protože když uvedu dražší, tak na tom rozhodně nemůžu vydělat, když místo trojky napíšu 3,5, protože se vlastně zvýší ta celková cena, ale nezvýší to, co vydělal proti druhé. Když jako já sám, individuálně, Nashovo Equilibrium, jo, bavíme se o bias Nashově nebo Nashovo Equilibrium. Čili vlastně jako se to nemotivuje. Maximálně se mi může stát, že když to jako moc přepísknu, že prostě budou mimo mě. Že prostě se vyřadím a já nebudu na kratší cestě a pak místo těch peněz, které jsem mohl získat, získám nulu. Jako trošku špatná zpráva je, že sice by to bylo za 3, 4, 5 milionů a my zaplatíme 4, 5, 6, 7, 8, 9, ale aspoň jsme schopni nějakým způsobem dohodnout. Aspoň jsme schopni nějakým způsobem to skoordinovat. Ono to jako není, jako ono v podstatě existuje kombinatorická úloha, kde se to dá nafukovat libovolně. Jo? To, co zaplatíme v tom výcížním mechanismu oproti tomuto. Ale máme mechanismus, který motivuje k tomu vést to pravdivě. Je to nějakým způsobem omezené, ty platby, za předpokladu, že jsou, že prostě samozřejmě ti lidi jsou svůj číslo cenu a motivuje k tomu uvádět to přesně. Taková dražba plus plus. Jiný příklad na podobný je, že se vlastně dohadujeme, jestli se bude nebo nebude stavit nějaká dražba, no mezi variantama, jo, tak každý je motivován o to, jestli stavba ano, stavba ne, tady má ty varianty, s tím, že ta varianta, která optimalizuje, která má nejvyšší společné řešení. Jako já bych byl pro a klidně 200 tisíc pro mě má cenu, když tam ten splav bude, když se dohadují, dejme tomu rybář s tím, s rybáři s mlynářem a jestli tam bude nebo nebude dost vody, potom, jo? Tak jako pro mě má cenu 200 tisíc, když tam ta voda bude, pro druhého má 100 tisíc cenu a pro naopak pro tyhle má cenu, když tam jako ta voda nebude. Vychází to, že větší cenu má, když tam bude ta voda nebo ta stavba, ale hold jako musí si něco zaplatit, což se přesně počítá s tím mechanismem, jako tím samým principem, aby se každému vyplatilo, aby každý byl motivovaný uvést přesně pravdivě to, co chce. To, co skutečně je jeho interní cena. Jo, takže takhle se optimalizuje zhruba řečeno přes neznámou privátní informaci. Prostě, že vyvoláme podmínky takové, aby uvedení privátní informace byla optimální strategie. A kdo ji neuvede, tak špatná zpráva je, že když někdo pokazí, tak to pokazí často ostatním. Jo, jako, ale to už je běžná vlastnost našeho ekvilibria. Že je to přesto, jako, sice to zkazí sobě, ale ostatním taky, ale tak jako to je možné. Co bychom o takovém mechanismu mohli štít? Jakoby? Mechanismus je v podstatě jakýkoliv pravidlo. Dotaz byl? Nebo? Ne, s kamerou se něco děje. Mechanismus je jakýkoliv přepočítávací pravidlo. Tam to VCG mechanismus nebo kvazilinární se říká, to je pravidlo, podle kterého vybereme to řešení, které si myslíme společně optimální, nebo nějaké řešení z různých variant, plus se to vyhládí nějakýma platbama. Jo, pak bylo pravidlo, jak se rozdělí ten koláž, tam se jako platby žádné nedělali. Pak bylo pravidlo, kdo dostane to kuřecí stehno, nebo tak. Nastavení pravidel. Tak. Takový jako už jako okecaná jedna z vlastností, kterou jsme, takhle vlastnosti nebo požadavky, neboli ty predikáty, to neznamená, že ten mechanismus může splňovat všechno. Někdy jsou často v rozporu, já tam uvedu nějaký, ale prostě má smysl někdy chtít tohle a někdy tohle, co se tak jako typicky zkoumá, chci ukázat. Takový jako úplně typická otázka je skutečně buď pravdivosti, aby se každému vyplatilo uvést přesně tu hodnotu, o které si myslí, která je jeho pravdivá věrná. Podnitová kompatibilita. Jiný příklad takový jako nepříliš důležité vlastnosti, ale někdy to požadová, je takzvaná je přímost. Přímý mechanismus je ten, kdy se uvádí přesná hodnota a nepřímý je ten, kdy se uvádí nějaká jiná, která z ní odvozená, ale jako on může být pravdivý, věrohodný, akorát se prostě víme všichni, že se uvádí nějaké číslo. Příklad přímý mechanismus je second price auction, tam každý napsal přesně tu svoji cenu. First price auction, čili jako první cenu, tam napsal n-1/n ceny. Jako taky se to bude jako poctivé, jako prostě všichni ví, že každý napíše n-1/n své ceny, jo, jako, jo, to, jako to je v pořádku, to všichni ví, není to žádná nepoctivost, nepřehání se, napíše nejvyšší nebo nejvyšší cenu. Ale není to přímý mechanismus, prostě se píše něco jiného, jo, jako nenapíšte přesně ta cena. Není to, podle mě to není důležitá, protože přepočítat se typicky dá, ale budiš.
Další jako požadavek, který chceme, aby to nějakým způsobem bylo eficientní, čili aby to vybralo to řešení, které je tak jako společensky optimální, aby ta cesta byla nejkratší, která nakonec vznikne, aby to spojení, aby se jako co nejméně peněz zahodilo. Jo? Jako, eficience mluví o tom řešení, až se stihují peníze tam a zpátky, jenomže ty peníze, které někdo, které někomu ubydou, tak jiný dostane zase. Takže přece jenom se nestratí. Když se jako zbytečně kope, tak to už je ztráta. No, mimochodem jako ani kapitalismus, jako on sice socialismus má své mouchy v tom smyslu jako předražené brutálně projekty a likvidované podniky, ale dejme tomu stavení Hlednice Británie to má tak taky. Právě protože každý šel, tak to bylo až 7x předražené, že to bylo bez koordinace, čili jako není pravda, že se lidi vždycky domluví, jo, jako to je jako prozkoumaný, jako přes, když prostě výstavba jako celobritské železnice, tak tam byly jako projekty prostě několikanásobně předražené, prostě protože každý optimalizoval tak, jak chtěl. Bez elementární koordinace s ostatníma. Oni se jako konkurují, takže jako to nefungovalo. Ale eficientní mechanismus je ten, který by jako postavil lacnější železnici s tím, že se stěhuje třeba strašně moc peněz. Tam a zpátky. Jiný příklad jako požadavek je rozpočtová vyrovnanost, což v praxi znamená, že ti agenti si platí jenom mezi sebou. To nám nevyšlo teďka. Prostě to, co jeden zaplatí, to, co se někteří zaplatí, to druhý plhotí. Slabá rozpočtová vyrovnanost se pak pohybuje v tom, že ten mechanismus generuje peníze. Já nějaký peníze dostanu, ale rozhodně do toho žádný peníze spát nemusím, že celkový součet je pozitivní, že to ani nula nepojde, ale je to pozitivní, že to může třeba ta, právě ty dražby, na které se snažím i vydělat, jo, to jako generuje peníze. Revenue max můžu požádat, nebo naopak revenue mix, min. Požaduji, aby to vytáhlo co nejvíc peněz, samozřejmě, jako jsou mechanismy, kde prostě chci vydělat. Jo, jako mám nějaký vzácný obrat, vzácný zboží, chci co nejvíc vydělat, tečka. Pokud v tom zákoně nebrání, já vytáhnu takový způsob dražby nebo takovou komentářskou dražbu, aby na to vydělal. Ale revenue min má jako prostě co nejméně peněz to vytáhnou, nejmenší možnou částku z těch lidí, to má cenu, když prostě je to právě v tom, když prostě myslím na veřejné blaho. Má to dva důvody. Za prvé, že míří veřejné blaho, že z těch lidí nechci dát zbytečně peníze. Dejme tomu distribuce vody, jak se budou dělit o vodu, která teče ať už v Americe, nebo třeba jako ten Nil, jak se ho podělí, nebo distribuce potravin v nějaké hladomorem zkušené zemi. Jo, jako, když nabídnu potraviny zadarmo, přivezu nabídnu zadarmo v tom hladomore zkušené zemi, tak samozřejmě si to pozbíjí všekupníci a rozprodej. To jako je to riziko. Když nabídnu za most, tak zase nebudu moc dovolit. A hledám prostě jako to, aby každý jako ukázal, jak moc je motivovaný, jak moc potřebuje ty potraviny pro svoji rodinu. Aby to neměl ten kšeft, dejme tomu. Jo, ale tady se snažím samozřejmě jako nějakým způsobem to minimalizovat. Druhý důvod, proč to můžu snažit minimalizovat tu platbu, protože jako problém rozhodování na základě těchto mechanismů peněžních, které tečou ty peníze, je, že jako najednou mám peníze a já si se musím udělat. Prostě nevím, co s nima. Jo, dejme tomu, a teďka jako to, že se využijí tím či jiným způsobem, najednou zkreslí rozhodování ostatních. Když prostě dražím nějaké věci, sluchátka, jsou starý, dní lehce nebo cokoliv, a řeknu, že prostě dám za maximální nabídnou cenu a že získáte peníze půjdu na pomoc uprchlíkům, tak samozřejmě to vypadne jinak, když řeknu, že půjdou na konvičkovou nadaci jako proti za ochranu tradičních hodnot. Jo? Jako, je to prostě rozdíl, jako, že prostě každý má v sobě nějakou vnitřní motivaci a některé využití mu vadilo a vlastně nakonec nabídne cenu sluchátek plus nebo minus tu cenu toho, jak si myslí, že použiju ty peníze. Takže jako, jenomže jako bych je musel spálit nebo dělat hladovou zeď, jako, aby to nefungovalo. Ani tak to nefunguje, protože někomu se nelíbí. Jo? Prostě jako, když je nějak využiju, tak už to jako jednou zkresluju a nedostávám do společenského optima. No a speciální příklad je traktabilita nebo tvárnost, totiž, že musím to vymyslet tak, aby to ti lidi byli schopni si spočítat sami. V podstatě se to formuluje spíš jako ani ne tak v poměru nějakého jako laického rozumu, protože se počítá s tím, že ti lidi počítat umějí, ale v řeči computer science, protože když máme prostě dvě firmy a jedna si zorganizuje optimální chod pracovníků a druhá ne, tak druhá prostě nemá a tečka, funguje to optimálně. Ale když má mechanismus a někdo se je schopen spočítat tu strategii a druhý ne, tak ten, kdo to není schopen spočítat, to pokazí ostatním. Jako najednou jako máme s tím problém, jo? Přestože máme silný počítače, které nám to spočítají, tak máme problém. Když to není jako někdo schopen spočítat, co má teda udělat, a nebo není schopen jako ověřit výpočetně, že to je spravedlivé. Příklad. No a máme nějaký sociální cíl v tom řešení. Tak. Tady v těchto příkladech jsme měli takový jako báčný vyhlazovací mazadlo. Když byly nějaké problémy, dorovnali se penězma. Když se mělo stavět
nějaká budova a někomu se nelíbilo, tak stane nějaký peníze. Nebo naopak, kdyby moc chtěl, tak jako ty peníze zaplatil. Jo, bez ohledu na náklady, jsou peníze navíc, které jsou s tím spojené, na ty společenské náklady, že to vadí. Když jako ekologům vadilo, že to zničí nějaké modrázky nebo z takového, tak jako dostali nějaký peníze, jako pro ně mají cenu ti modrázci, dejme tomu. Když naopak jako vadilo, že nemají jak jezdit, že musí obcházet, tak jako zaplatili nějaké peníze. Nebo naopak zaplatili něco, že to není, že si koupili tu rezervaci a tak dál. Jenomže špatná, jenomže jako problém je, že prostě spousta věcí, ve spoustě věcí je jako použití těchto vyhlazování penězma nepřijatelné. Jo, jako takový poslanec, který hlasuje pro evropské kvóty nebo proti, ale za 20 tisíc byl ochoten hlasovat pro, je jako, to je divný, jako prostě, že bys mu dali 20 tisíc a hlasoval pro. Problémy byly už, jako když dostali trafiky v nečase poslanci. Jo, jako prostě některé věci jako nemůžou se řešit, nemůžou se dorovnávat ty schody a neschody a ty utility jako penězma. To prostě nejde, jako v některých problémech. Ukážu hned pár příkladů. Jakož je to speciální obor mechanismus, tak jenom vlastně ukazovali, a to jsou přesně ty mediánové votry, jo, jako, nebo ty volby. Jo, jako, protože prostě za to, když vybírám si preference, tak mi nikdo platit nebude a bylo by to korupce, kdyby někdo platil za to, že nějak hlasuju nebo nějak jinak nehlasuju, ani za to, že jsem vyhrál nebo prohrál nějaký hlasování. Takový jako typický příklad je jiný příklad, který pochází od Shepleyho, nobelisty, je to, co jsme přesně řešili s tím batuškem a že, teda s tím jídlem, pardon, s tím jídlem pro ty skauty. Prostě stabilní umístění nebo jako takové optimální alokace pokojů n lidem. Jak to funguje? Nebo i více pokojů nebo n lidem. V podstatě jde o to, že se lidi vybírají pokoje, že prostě přijede banda na konferenci a vybírá si pokoje. Tak každý má svoje pořadí preferencí, jak by chtěl, tak jako já bych jako chtěl, aby tam hlavně bylo ráno ticho a jiný by zase chtěl, aby mu tam nesvítilo slunko, protože chce spát a jiný zase chce, aby to jako nebylo nad barem, protože chce spát v noci, někdo je tenhle, někdo tenhle. A tak si jako dáme nějaký pořadí podle těch pravidel pokojů. No a samozřejmě je tam jeden úplně ideální obrovský pokoj a každý by jako bylo tomu chtěl získat. Jde o to, aby ty pořadí psali skutečně nemanipulativně, aby nedošli k tomuto. Je možné, že jednou z těch položek bude nic. U pokoju to asi nemá smysl, že by jako radši spal doma než tady, nebo že by spal venku, ale velmi snadno to představíte u toho, když se rozdělují ty dobroty mezi těma dětma. Jo? Jako, hranice toho nic může být třeba dejme tomu ten alergen lepek. Jo? Jako, já budu mít radši nic než chleba. S čímkoliv. Jo? Prostě tady máme stehno kuřecí, tohle, já nevím, co tak jako je, ovoce, řetkvička a tak dále, pak mám nic a pak cokoliv, co obsahuje lepek, pochopitelně. A cílem je najít algoritmus, který to nejenom spočítá, ale který bude vidět. Cílem je, a našeho Irving v roce 85, Irvingův algoritmus, který je stabilní v tom smyslu, že nikomu žádné skupině se to nevyplatí poměňovat. Není žádná skupina, která by to celá poměňovala. A navíc společenské optimum. Každý dostane nejlepší možnost. Každý dostane jako nejlepší možnou variantu, která je pro ně dostupná. V praxi to znamená toto. Když si běhám ten pokoj, tak pokud mám na prvním místě nějaký pokoj a jsem jediný zájemce, tak ho dostanu s jistotou. Pokud je víc zájemců, tak to logicky nejde. Pokud je tři zájemce, tak ho nemůže dostat všichni. Dostane ho jeden z nich, jo. Ale jako dostane ho opravdu. Pokud mám první dva pokoje a jsou pro ně maximálně dva zájemci, včetně mě, tak dostanu jeden z nich. Pokud mám na prvních třech místech nějaké tři pokoje a jsou maximálně tři, tak jako dostanu z jistotou jeden z nich a tak dále, a tak dál. Prostě jako nemůžu dostat nic lepšího, nemůžu dostat nic, že prostě jediné omezení, které funguje, je, že prostě je víc zájemců než nabídky. A nic víc mě tam jako zbytečně nekazí, nedostanu horší pokoj, než bych mohl. A tak dále, a tak dále. Tak za předpokladu pravdivosti všech opravdu dostanu ten nejlepší pokoj a ostatní taky ten nejlepší možný. Takhle funguje to společenské optimum, jakože každý dostane jakž tak jako se přiblíží tomu nejlepším. A vyplatí se mu být pravdivý. To znamená, i když vidí ty preference ostatních, teoreticky se k ním dostane, zpracovává to a nějakým způsobem si to přehází, přesto na základě těch ostatních, tak přesto na tom nemůže vydělat. Kde se to použije? Přidělování míst ve školkách dětem, v Německu se to snaží přidělování míst na univerzitách a tak dále, a tak dále.
tam je to takový, že dlouho žili bez těch přijímaček, že prostě jako lidi psali, jak jsou za co chtějí a tak nějak se vybírali nebo tak ten tlak, nebo že prostě jako když byl někde přetlak, tak jeho jako nedostali všechny a tak dál, že napsali a zkoušeli to zavádět právě v tom Německu na ty univerzity. Já se to snažím zavést na školky, protože v Milovicích máme hafu dětí a málo míst ve školkách, tak aby se to dalo, protože tam samozřejmě je to roztahaný. A jako aby si lidi skutečně napsali tu školku, která se jim hodí, a aby prostě řekli, my nemůžeme si myslet, my si samozřejmě můžeme jako optimální plánovači myslet, že pro ně je nejlepší školka, která je blízko jejich bydliště, jenomže pokud třeba dojíždějí do práce a jezdí přes tu dálnost, tak stejně tam ty děti můžou dát, jo, takže jako to je pro ně třeba stejně dobré nejlepší, když to je po cestě, to my nevíme, jo, a oni jako, nebo tam třeba stejně bodej sourozence a tak dále a tak dále. Trošku vyšší level téhož je stable matching problém, kdy máme vlastně preference, ale to, z čeho vybíráme preference, taky. Mezi náma zase. Jinými slovy, párování mezi muži a ženami. Ať už pořadí projde oboustranné. Ať už není oboustranně stejné. Ať už kdo s kým půjde na ples, nebo kdo si koho vezme na celý život. Jo, jakože stabilitu předpokládáme v tom, jo, že přírodně je oboustranné a není to samozřejmě nutně ve shodě, jako že se mi volil, může být ta nejhezčí holka, ale oni může být na posledním místě. Nebo naopak, jakože prostě to nemusí být vůbec kompatibilní. Řekněme, že pár drží pohromadě pouze vůle obou partnerů, ale vůle partnera je tehdy, pokud nemá volnou variantu, která je lepší než tého partnerka. Jo, jakože to má, že nějakým způsobem takhle, takovým to funguje, že prostě se rozpadne. Jakmile mám něco lepší než partnerka, tak jako hod se to rozpadne, ten vztah, jakmile tu. Podnětově kompatibilní je algoritmus Gell-Shapley. Stabilita říká, že vlastně neexistuje dva páry, kde by se obě ženy rádi přehodily partnera. Jo, rozejdeme se a končíme. Stejně tak ani takový, kde by se jako oba muži rádi přehodily partnerky. Jo, takže že prostě jako hold, jako to uvolníme. Ono to pak vede k tomu, že je tam celou společná stabilita. Pokud neexistují takhle dva páry, tak neexistuje jako ani skupina, kde by se dalo přeházet. Špatná, jako pološpatná zpráva je... Neexistují dva páry, kde by se obě ženy rádi přehodily partnera. Jo, neexistují dva páry jako takové, že prostě u mojí ženy, kdyby vedl ten druhý partner, a zase u ženy toho partnera by vedl já. Jakože kdyby došlo k provození partnera? Že by to obě ženy ty chtěly to prohodit. No, to by bylo jako bloková, jo. Tak jasně, no, tak jako ono, jako samozřejmě, když lidi mají děti a tak dále, tak jako jsou tam nějaký náklady, jako spojený, nemalý náklady spojený s tím rozpadem toho vztahu, i když jako uvažujeme takhle technokraticky, tak přesto si dokážeme jako představit tohle. Jo, nicméně, pokud je o takový blbosti, jako kdo s kým půjde na ples a podobně, tak jako celkem jako to může být, nebo kdo s kým bude chodit, jo. A pak samozřejmě jsou další věci, že ti lidi poznávají, omrzejí se a tak dále, jako tohle je jenom příklad, jo. Tohle je jenom starší příklad, jako neberte to jako návod, jak s těmi partnerama. Taková pološpatná zpráva je, že prostě jsme schopni dosáhnout společenského optima popsaného předchozím buď pro muže, nebo pro ženy. Muž, že má tu nejlepší, ale ne pro oba. Nejde to pro oba, prostě nejde to pro obě pohlaví. Dostávám společenské optima. To znamená, že jako pokud tahle partnerka je prostě nejlepší pro mě a já jsem jediný, pro kterého je na prvním místě, tak to neznamená nutně, že ji dostanu. Jo, jako samozřejmě, tak jako má taky svoje představy o ideálním partnerovi, pochopitelně, jo. Takhle to je, ale a tak dál. Ten takový jednoduchý příklad, který je podle toho nesparovatelný, znáte ze Noci svatojánské, jak se jako vzájemně chtěli Hermia, Lysandro, Helena a Demetrio. Jo, tady to prostě jako nešlo, jo, jako jak jsme nějakým způsobem spárovali, tak to mohlo být stabilní, protože vlastně oni by se jako necykli, ale bylo to neoptimální buď pro muže nebo pro ženy. Když jsme to spárovali takhle, jak to bylo? Když jsme to spárovali takhle, že Helena, Demetria, Hermia, Lysandra, tak to bylo optimální pro ženy, že chtěli to mají ty. Když jsme to spárovali takhle, tak jako pro muže. Jo, samozřejmě. Manipulovat by se s tím dal, jako důležitost toho algoritmu je, že prostě nemá smysl tvrdit, že než si vzít jako Josefa, to radši nikoho, když prostě přesto bych chtěla, jako Josefa je pro mě lepší než nic, nebo jako Vendula, dejme tomu, když jsem muž, ale jako přesto si myslím, že když to napíšu, že dostanu
dostanu vencu, jo, jako, který je nejlepší, nebo něco takového, jo, že si myslím, že to napíšu, aby se chytli na noc a radši mi společensky optimálně přeřadili na plece toho vencu. Jenže to jako nejde řešit. Jako, takhle je to věrný, protože jako, je to ten algoritmus, který tam je, v podstatě funguje tak, že jako, nějakým způsobem přihazuje ty, virtuálně přihazuje ty páry, až dojde k tomu optimálnímu. Jo, a to už se pak ukáže, že to je, ale že už se pak to nepřihazuje. A buď to dělá ze strany mužů, že prostě dostane ten nejlepší, ten druhý nejlepší a tak dál, nebo ze strany žen, ze které strany začne. Že každý se snaží tu svoji, jakoby, co nejlepší. Tak, další příklad, který je podobný těmhle předchozím, je house allocation problém. Ovšem, jako on se liší od toho přesazovacího problému tím, že prostě každý už ten jeden dnů má. Oni by se rádi stěhovali, ale každý už jako jeden dnů má a vlastně jediný způsob, jak se odstěhovat, každý pokud má svého vlastníka, hned je obtížnější, v podstatě funguje jenom tehdy, pokud se nestane něco takového. Je zvuk? Není zvuk. Jak je to s tím zvukem? Jeli, prosím tě. Asi znáte, jediný způsob, jak to realizovat, je kulový blesk. A to jenom tehdy, pokud prostě to nikdo zablokuje, pokud jako každý ta nabídka je lepší. Otázka je samozřejmě logická, proč tohle je mechanismus, který se snažíme realizovat bez peněz. Jako za toho socialismu to bylo jasný, nám se prostě jako ty, když to byly prostě byty, které nebyly v soukromém vlastnictví a ty typicky nebyly, těch bylo minimum, tak se prostě a i tehdy mě zabavovali ještě v 80. letech, když mě někdo dvě bydliště, tak mu jedno sebrali, když mě vlastnictví, skutečně, jo. Byl zákon na to. Tak prostě jako tam ty použití peněz bylo zakázané, jako, nebo bylo ilegální, jako prostě doplatit za výměnu 3+1 a 4+1 a doplatit 100 000 nebo 10 000 tehdy, tak to bylo ilegální. Ovšem dneska si to jako můžou celkem stát doplácet, jako, ale proč to přesto nejíme bez peněz, najít jako mechanismus? No, protože se to existuje, protože se to používá v současné době na ty kulové blesky, které souvisí s operacemi ledvin, čili trhem s orgány. Jo, já můžu někomu darovat ledvinu. Já mám prostě svoji milovanou a ona najednou začne mít nepřekonatelné ledvinové problémy. Jako začne, přijde o ledvinu, pak přichází o druhou, je na dialýze, má s tím začne problémy, tam je nefunkční jednu a tak dál. Já bych svůj daroval, jenže ouha, jako to nejde. Prostě my máme každou krevní skupinu o hlakomplexu a dalších kompatibilitách nemluvě. Jo. No tak hledáme někoho jiného, komu bych já daroval jeho ženě ledvinu nebo jejímu muži a ona by zdarovala mojí ženě ledvinu, kdo má podobný problém a tak dál, a tak dál. Jo. A prostě jako v tom trhu s orgány se z důvodu dobrých i špatných tohle nepoužívá, jako že ty peníze se nepoužívají. Jestli ty důvody jsou jako absolutně dobré nebo absolutně špatné, potom nehodlám diskutovat, v každém případě jako zatím se nepoužívají tyhle kšefty. Proto se snažíme jako bez peněz tohle realizovat, trh s ledvinama. Privátní informace je vlastně, co nabízím a co požaduji. Což jsou vlastně informace jako o tom hlakomplexu a krevní skupině a tak dál. Jsou to informace, které doktor tak jako z ruky dát nemůže a teoreticky, kdyby to doktor dobře platil, tak bych ho mohl přesvědčit, aby mě nějak zvýhodnil. A cílem toho je, a cílem toho Šapleva, jako toho rota, který to upravil, je, aby se to prostě nevyplatilo. Psát si třeba, dejme tomu, obvyklejší typ, aby dostal vidu rychlejší nebo naopak. A skutečně ten Šaplej formuloval algoritmus, společenský dál každému co nejlepší, Scaff a Shapley formuluje 74 algoritmus, který odměňuje pravdivost. Jinými slovy, napíšu
pravdivě, nebo doktor napíše, já tomu asi nerozumím, ale doktor napíše pravdivě přesně ten imunologický typ, který já požaduju, ten, který jako nabízí manželka, a já dostanu v nejhorším takový, který bych napsal, než kdyby napsal něco jiného. Nejhorším to samo nejlepší a přiměřenější než to. Tady vidíme jako skutečně, že to není jenom subjektivní záležitost, jako prostě nějaký vrtochů, ale že to je důležitá, že každý má vlastně svoji optimalitu někde jinde, svůj optimální cíl. Ten Scarf-Shapley algoritmus má spoustu výhod, především je společensky optimální, čili vlastně jako suma těch inkompatibilit nejmenší, když se to podle něj jede. Ovšem, on má ještě další výhody, totiž je individuálně optimální, jak jsem říkal, jako, že dostanu to, co je pro mě nejlepší, z toho, co je pro mě dostupné. Z toho, co je dostupné, dostanu to, co je nejlepší, nejhůře. A je dokonce, na rozdíl od většiny procesních mechanismů, je stabilní vůči koluzím, to znamená skupinově optimální. Nemá cenu, aby se domluvila nějaká skupina, ale oni se vyníli mezi sebou. Opravdu je lepší, to zapojit větší skupině, lepší nebo stejné, než se nějaká tehne. Jo, to je jako výhoda toho algoritmu. On funguje poměrně jednoduše, jo, jako, ale on funguje poměrně jednoduchý princip, možná se docela jednoduše. Ale jako hlavní výhodou je, že skutečně jako každý napíše tu svoji přesně, nebo jako respektive přesvědčí toho doktora, aby napsal tu jeho, ten jeho systém všechny, přesně. K čemu to v praxi vede? Vede to najednou k tomu, jako jednak to vedlo k tomu, že dostali 2013 ten rok s Shapleym Nobelovu cenu za tohle. A přesně jako za tohle. A taky k tomuto, jo, prostě 2005, je to zachraňuje strašně moc životů. 2005 Spojené státy, 9900 transplantací, 60 čekatelů, čili jak vidíte, jako šestina byla vlastně uspokojená ten rok. Z toho téměř ve třetině byli odživých dárců, on samozřejmě jako ten rok tam trošku doplnil tu možnost toho self-coation, když prostě někdo umře třeba na motorce, ale ledviny může nabídnout, jako, nebo že prostě můžeme použít ledviny z mrtvých dárců, tak to jako rozšíří, aby to okamžitě zafungovalo, okamžitě zalamovalo všechny ty systémy, které jo. 4000 lidí zemřelo, což je špatná zpráva, prostě protože pro ně ledvina nebyla. A jako dobrá, a žádná vhodná, jo, jako to prostě může se stát, že není žádná vhodná pro někoho. A tisíc vypadlo, ještě tisíc vypadlo ten rok z registru kvůli progresi choroby. To znamená, že stále máte jako pořád lepší šanci, že se udržíte, než že z nějakého důvodu vypadnete. Proč je to optimální? Protože vlastně ten systém v tom USA vytvořil, zapojí se postupně další, a najednou se ukazuje, že je prostě pro mě výhodnější, jako zapojit se do toho systému, který obsahuje opravdu, opravdu jako kvanta nabídek, a rozšiřuje se to ať už jako aktuálně nebo potenciálně v velmi krátkodobě, než prostě si zaplatit mafii, aby jako honila nějaké čínské bezdomovce, jo, jako s nožem v ruce. To jako prostě najednou je pro mě jako lepší řešení skutečně se té ilegalitě vyhnout. Samozřejmě jako člověk může zkusit užít obojí, jo, ale je lepší řešení jako zapojit se do toho legálního systému, který je velký a který mi nabídne stejnou než do toho ilegálního, jo. Takže jako takovýmto způsobem. A dokonce to má skutečně ideální vlastnosti, včetně toho odolnosti vůči koluzím, což jako se ukázalo, že je jeden z lepších mechanismů, který byl jako vytvořen, a navíc zachraňuje životy na rozdíl od těch, které šetří jenom peníze. Takže takhle se obchoduje. Ten algoritmus je plně jednoduchý. Prostě každý člověk si stanoví, máme tady ty byty nebo ty ledviny, každý ten pár si stanoví to, která je pro něj na prvním místě, pak si stanoví to, co je na druhém místě. Jo, na prvním místě nedělat nic, stanoví se na druhém místě a tak dál, tak dál. A prostě první se, jako najdou kružnice v tom prvním místě, tak se odstraní, ty se samých jedniček, ty se dají pryč, pak se hledají kružnice na druhý místě a tak dál, tak dál. A tak se to jako postupně pročistí a každý dostane to nejlepší, co je jeho nabídce. Tak, vyplatí zapojit do systému, už jsem říkal. Limity. Limity mechanizmu designu jsou následující. Nebo reverzní teorie her. Za prvé, některé problémy prostě řešení nemají, dokáže řešení nemají. To hlasování, dejme tomu, řešení nemá optimální, takže se musíme držet toho, co máme, nebo něco takového. Nebo třeba to alokace, která by to optimal matching, kde by to jako zároveň alokovalo optimálního partnera mužům a optimální partnerku ženám, taky nic moc, taky to nefunguje a spousta jako víme, že nefunguje. Ono ani vlastně jako blbý prodej auta jako není možné jako udělat jednoduše, když prostě máme, ale to už jako bych se vzdaloval zase. Jiný problém jsou problémy nevřešené, které vlastně řešení měli, ale zatím to neumíme najít. Další potíž nastává z obtížností pro lajky. Jako aby to fungovalo, musí přesvědčit spoustu lidí, že to je dobrý mechanismus, jsou to společnost, že to je dobrý. A ono to je taková jako technická záležitost, takový komplikovaný, matoucí, a jestli není lepší nechat to tak, jak být, než zkoušet nějaký experiment. Víte, jak to dopadá s těma společenskými experimentama, jo? Jako vysvětlit. Tak jako na to prostě musí být nějaká moc, aby to prosadila. Jo? Jako aby si ty děti rozdělili ten koláč,
tak na to sami nepřijdou. Pokud na to sami přijdou, tak to těžko prosadí ten slabší proti tomu silnějšímu, který mu vždycky ten koláč nedl. Jo, jako, jo, prostě musí být ta vůle té spravedlnosti té společnosti. A to vlastně pak jako chrání proti vlastně spravedlnosti. Co se nedá říct svou historické křivdy? Jo, jako, pokud prostě o nějaké sporné území se Češi a Němci nechcou dohodnout, rozhodně neexistuje žádné spravedlnosti, my to nebudeme za nic kupovat, maximálně tak za krev nepřátel. Krví nepřátel budeme platit to území, ničím víc, jo? Tak to nemá smysl. Zrovna tak historická křivda, jak jako prostě nějaká skupina třeba, nebo jaké pohledy bylo celý život utlačováno a celé věky utlačováno a proto se to musí dorovnat, to prostě není řešitelné, to je prostě minulost. Jo? A jako říct, že to teďka nemůžeme požadovat na jednu nějakou spravedlnost, protože tam máme nějakou minulost a to musíme zaplatit, no ale to pak jako, když ten druhý jako si myslí, že to je jinak, tak jako tam ta dohoda jako nelze najít jako pro tu minulost. No a samozřejmě ten most, která by mechanismus posadila, tak jako to je taky limit tohoto. Prostě jako, že když není vůle, když jako není vůle po těch dětech, tak nevím, jestli to nebylo moc dlouhý, děkuju za pozornost, opět další dotazy. Tak děkuji. V pohodě. Předposlední? Ty limity. Prosím? Děkuju. Jo, dobrý. No, povídejte. No, já jsem se chtěl zeptat, už před hodně docela s lidama, to nemusí nastavit. No, tak zhruba. Tam byly udělaná ty aukce, tam poslali těch aukcích. A prostě budu tady těch těch aukcí, jako v jakém případě jsou výborní a tak. A já jsem se chtěl zeptat, když je třeba jako aukce, kdy se prostě dává, kdy se dává ta věc k nejvyšší nabídce. No. Takže jak se třeba zabránit, aby se stalo, že všichni ty lidi, kteří se účastní té aukce, se dohodnou, že prostě všichni dají malou nabídku, dostane to tady více malou nabídku a někdy příště jim to vynahradí, že zase prodávám málo. Jo, no jako nijak. Nějak se tomu nezabrání. Ono jako odolnost vůči koluzím je obecně velice malá, jako tohoto. Dá se, jako když těch lidí je málo, u kterých máme koluzi, tak to ještě jak dá dohodu. Jo, já jako ukážu tady princip. Ono vlastně podobný problém nastává i u těch aukcí. Jo, dejme tomu second price auction, jako může to být buď koluze dohoda nějakých lidí, anebo prostě falešný profil na aukru, jo, jako kde to si postihujou, ale tomu zabránit. To jako já, když mám platit druhou nejvyšší cenu, tak mi prostě jako ten prodávající druhou nejvyšší cenu hodí těsně pod moji, jo, abych platil hodně, například. Nebo naopak, tahle koluze, když se dohodnou, jo, jako jenom zase na dobu člověk říká, že jsou schopni dohodnout se na tom, tak už by se mohli dohodnout na společenské optimu. Jo, protože říkám, jako cíl těchto aukcí bylo společenské optimum, ne to, jo, ne, aby maximálně vydělal, aby to dostal ten, jako, který mu to nejvíc potřebuje, takže jako, když jsou schopni dohodnout, tak je to sice ideální stav, když se to nesmí, ale zabránit se mu typicky nedá. Jako jsou aukce, které jsou schopni jako malým koluzím zabránit, když se třeba dva nebo tři dohodnou, tak je to ještě nějak to neblokuje. To čím jako víc lidí si myslí, že se dohodne, tak tím je to kombinatoricky komplikovanější. Ale jako zabránit tomu, že se dohodnou všichni, to asi jako nepůjde, že se dohodnou všichni proti mně. To těžko, no, že mi nedají nic. Jo, jako já principiálně musím jako aspoň trošku, aby je postavit proti sobě. Zrovna tak tady. Zrovna tak u tohoto problému. U tohoto problému je jedna výjimka, kdy to nefunguje, u tohoto problému té optimální cesty, totiž když je tam most, který prostě vlastní člověk, který nutně potřebujeme použít. On se na něj může říct v podstatě libovolnou částku. Jo, já tam jsem chtěl kreslit, víš, jako já tam kreslit most, nechtěl jsem potom. Jo. Když tady prostě nejedeme do bodu F, ale jedeme ještě dál a máme tady jediného vlastníka, tak si v podstatě můžete libovolnou částku z pochopitelných důvodů, jako je to jasný. Jo, prostě jako neušetřím. Jako. Řeší se to obvykle tak, že existuje jakoby alternativní varianta, kde si napíšeme cenu, jako kolik by nás stalo, kdyby žádná cesta nebyla, jako cena žádné cesty. Jo, my to prostě jako vyhodnocujeme takhle. A pokud cena žádné cesty je tohle, tak dostane nic. Jo, pokud cena žádné cesty je. Jenomže, i když, to počítá s tím, jenomže když se prostě ti radši dohodnou, koluzujou, tak je taky
nebo že to vlastně jen majitel. Jenomže to můžeme jako majitelicky opět převést na to, že to prostě jako vlastně jen majitel, že to je jedna cesta. Jo, takže takovýmto způsobem. To je právě zázrak toho Šapliho, toho obchodu s vinama, že to je skutečně odolné vůči koluzím. Že ať se dohodne nebo měla velká skupina, tak stejně těm ostatním může být jedno, protože jako respektive nemůže být to jedno, ale nemůže to vydělat. Jo, to je zázračná vlastnost, jako která nikde jinde v žádném mechanismu nebyla pozorována. Ještě prostě vůči těm dohodám jako nějakých podskupin to funguje furt odolně. Oni poškodí sebe, ale nepoškodí ostatní. Ostatně i tady, když se dohodnou, že to koupí za malou částku, tak poškodí spíš sebe. Protože respektive takhle ne, že poškodí sebe, ale jo, představte si to, jako ta dohoda může fungovat taky tak, že se dohodnou, že to koupí za, že nabídnu 10 korun za toho koně nebo 1000 a já budu chytrej a poruším to a nabídnu 1500 nebo 1100 a najednou mám za 1100 koně a ostatně tím se vysměju, kišky, že jako viděl jsem. Jo, že prostě optimální strategie, že tam vlastně není růžací mechanismus. No to. Jo. No problém samozřejmě je, když tam můžu nasázet jakoby víc svých virtuálních koní, že by to byly koně, což jako je problém vlastně i to obecně aukcí. Je to zakázané. Jo, že prostě třeba obálková dražba, tak mu se dá spočítat, jakoby, že si můžete nasázet i s tou pokutou, která se doplatí, že to můžete nasázet nějaké jako ceny a pak si zaplatit pokutu a vzít si tu nejnižší nabídku, to ještě, tak to se tam vyplatí i s pokutama. Jo, to jako se dá spočítat taky. Ale... Člověk ta aukce prostě závisí na tom, že těch lidí musí být dost, aby se... Jo, a musí být dost a nezmí jako ze sebou vytvořit dohodu, kterou by nedržel. Závisí na tom, že se budou chovat jakoby se sobeckého hlediska optimálně. Jo, na tom závisí. Což jako když se dohodnou, tak už to jako najednou není optimální chování sobecké, jo. A pokud jako si myslím, že někdo tu dohodu poruší, tak to. A pokud ji poruší všichni, tak to ne, jo, jako že prostě ty dohody proti dohodám se jako brání obecně těžko v tomhle. A kdyby dlouhodobě kooperovali, tak to pro ně nebude jako sobecký hodný. Ale jo, to už se ale dostáváme k kooperativní teorii her, jako vězňovo dilema a tak dále, jo, jako to samozřejmě jde. Jenomže zase, kdyby to někdo vstoupí a musí to zapojit, jo, takže začíná být problém. A kromě toho, jako jak jsem říkal, tady tyhle aukce neměly za cíl, aby vydělali nejvíc peněz, ale aby optimálně umístili to. A když jsou schopni se dohodnout, tak vlastně jako nějakým způsobem to se snad dohodnou, jako pro koho má největší cenu ten kůň, ne? Jako, jo. To, že jsem to prodělal, to je sice moje starost, ale nebyl to cíl na tom vydělat, na rozdíl od toho, jo? Nebyl to typický cíl, ani tady nebyl cíl na tom vydělat pro mě. Tady byl cíl postavit celé silnější cestu pro všechny. Tohle je společenská optimalizace za předpokladu kapitalismu. Tak já se zeptám ohledně toho posledního postupu nebo algoritmu proti Ledviny. Jestli jedni dotady jste srovnávali s tou variantou, kdyby bylo společensky přijatelné to dorovnávat peněz. No, on jako takový ještě nebyl vymyšlený totiž, jako on je to problém. Já jsem to nesrovnával, jo, jako, ale on takový nebyl vymyšlený, protože všichni se bojejí. Jako on jako byčám a Chalmers v lékařské etice. No. To není problém, prosadit politicky nebo rozhodnout. Jasně, no, ale jako v podstatě jo, ale jako jde o to zabránit tomu, aby jako lidi z nouze prodávali ledviny, i když vlastně nemají za ně odpovědět tohle, že prostě se srovnává. Ale tam teoreticky, kdyby se tohle dalo stranou, tenhle problém, nebo kdyby se řeklo, že tohle problém není, že lidi budou prodávat ledviny, tak jestli by to vedlo k efektivnějšímu řešení nebo jako v rámci tohoto systému by to efektivnější nevedlo, protože tenhle systém je nejefektivnější a může sám o sebe. Vedlo by to k tomu, že by to možná přitáhlo zcela zdravé lidi, kteří ten problém nemá do toho systému. A to by jako trošku pohnulo. Ale v rámci jenom toho systému výměnného by to efektivnější to jako nic efektivnějšího neprosadí. Jo, takže jako to je tak. Samozřejmě, ne, jako kdyby jsme nabízeli peníze zcela zdravým dárcům za to, že to darujou, jako takový jsou, kteří to dělají dobrovolně. Tak jako ty peníze čím víc, tak tím víc jich přitáhneme, jako ať lidi v nouzi nebo tak. Jo, když už se bavíme o tom, jo, a to pak jako samozřejmě je najednou se zvyšuje ta nabídka, jo, takže jako v tomhle smyslu jo, ale v tom smyslu vnitřním by to nic neposunulo. Nebo by Chamla Chandlers, ale nevím, jestli to přeložili. Tam jako vlastně řešili jednu otázku, to je lékařská etika. Takovou, že vlastně jako se zjišťovalo, jestli jako otec může darovat ledvinu své dceři a jako ten doktor jako zjistil, že jako v pohodě, že jako ta, a ono žádalo toho doktora, ať tvrdí, že ne, protože on darovat nechtěl tu ledvinu, jo. A teďka jako tam byla vlastně etická otázka, jestli to doktor má na něj prozradit, protože on nemůže prozradit interní informace na pacienta a poškodit ho tím, jo. A nebo jestli jako je v nouzi. A tam se jako ku podivu nějak jako došlo, že jo, že je prozradit může, že je kompatibilní a že když bude chtít, že klidně může dát tu ledvinu.
Jo, jako, jako zvláštní, když si člověk říká, zase jako šlo jeho dceru, takže... No právě, že se srážka dvou etik, jo, a tehdy, já myslím, že ten doktor prozradil, tak tam byla jako srážka. Řešit to v Byčama Čandosovi, jo, a jako to ani nebylo zapojení do systému, to bylo přímo jako převedení tohoto, tý dceři. V pohodě, tak už je taky hodně hodin, ne? No jo. Tak jestli nemá nikdo žádný dotaz, tak děkuji za pozornost a uvidíme se v zase příští týden. A teď se přesuneme na formální části diskuze tady do restauračního zařízení Creative Free Club. Jak? FAP? Creative Free Club. To neznám. A vyjde se tam. Pokud s náma na hygienu budeš, ale jo. Děkuju.